Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý večer na svobodném vysílači CS. Dnes je pátek 24. listopadu, něco málo po 7. hodině a začíná pořád hovory u klávesnice a ne co týden vzal, který prezentuje Vítek z Tapina Rádia a pan VK, šéfredaktor zpravodajského pořadu webu Ironet.cz. Takže nebudu zdržovat a předám slovo Vítkovi a panu VK, slyšíme se. Ahoj Jirko, zdravím všechny posluchače, zdravím pana VK, slyšíme se velice skvěle, dokonale, bezvadně, není problém. Vítáme vás při našem společném vysílání, jak studia Klatovy, tak studia Tapin Radio, tak i šéfa serveru alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz VK. VK, taky ahoj. Ahoj, ahoj, já vás také všechny zdravím ve studiu, zdravím všechny posluchače svobodného vysílače CS a všechny čtenáře Ironet.cz. Já nevím, pánové, jestli si to uvědomujete, ale máme 24. listopadu, kromě toho, že slavíme, nebo nevím, co je na tom k slavení, ale zemřel Freddie Mercury v roce 1991, frontman skupiny Queen, ale hlavně je už měsíc do Vánoc, máte už, předpokládám, dárky nakoupené, nebo ještě tak v podstatě dárky nakupujete tak několik dní před Vánoci. No, tak kromě toho teda, že dneska je Black Friday, tak to je další věc. Tak nějak, já to nějak moc vůbec ani tak nějak jako nereflektuju, to vždycky až tak někdy v průběhu prosince, někdy okolo 20., 21., 22. na poslední chvíli někde něco skáním, ale jako tak manželka připravuje, no, připravuje nějaký to pečení a nějaký ty to cukroví a tohle to všechno, takže ale já to nemám rád, jako tady ten vánoční stres a spěch a radši budu to pryč. No já vím, že už e-shopy dokonce v rámci toho Black Friday a i další a různé slevy prezentují právě v rámci e-shopu na online prostoru a spoustu těch obchodů, kamenných obchodů se přesouvá právě do online sféry. Já se přiznám, že jsem tomu docela podlehl, takže už nakupuju především tady online a netlačím se někde v nějakém kamenném obchodě. Samozřejmě pokud jde o nějaké oblečení a tak dále, tak samozřejmě je to dobré koupit v kamenném obchodu, ale takovou tu elektroniku, tak to už většinou jsem úplně přešel do toho online prostoru, takže
jsem v podstatě obětí toho konzumu, který se prezentuje na internetu. To je, já bych to řekl, že to je jako normální, jako přirozený přístup, protože já třeba, když něco potřebuju, tak taky jdu na internet, protože v rámci už vlastně čtvrté průmyslové revoluce, o které tak rádi nebo neradi často mluvíme v poslední době, tak ano. Součástí této čtvrté průmyslové revoluce bude takzvaná digitální ekonomika, kterou Vladimír Putin označil jako za hlavní model ekonomického systému nového věku. To je zajímavý výrok minimálně od ruského prezidenta. Mě nepřekvapuje, protože samozřejmě Rusko sleduje tyhle ty moderní trendy možná mnohem více než Evropská unie, kde je všechno zkostnatělé a byrokraticky nastavené v systémech, kdy, já nevím, máte všude mobilní telefony, máte všude počítače, ale ve skutečnosti, když chcete jít na úřad, tak musíte podepsat a vyplnit stovky formulářů z jednou úřadu na druhé a trvá to 2 měsíce a 3 měsíce, protože je na to napojená byrokracie. A proč? No, protože ti lidé musí mít práci. A to bychom se zase dostávali už úplně k jinému tématu, ale právě proto představují Piráti jako politické hnutí nebo politická strana v České republice ten model, řekněme, nového globalizačního systému. Jsme o tom mluvili minule, právě že Piráti tady to budou prezentovat a budou představovat vlastně model elektronizace celé státní správy. 500 000 lidí přijde v příštích 15 letech v České republice o práci. Státních zaměstnanců. To je ten koncept, který mají Piráti. 500 000 lidí ze státní správy ven. Takže kdo je zaměstnancem státní správy a během 15 let nepůjde do důchodu, tak mnoho čeká zřejmě propouštění. Otázkou je, jak rychle nebo pomalu půjde vlastně celé nasunování čtvrté průmyslové revoluce v celé Evropě. Tady v Německu se to všechno úplně, řekněme z pohledu Angely Merkel, když to řeknu šťavnatě slovensky, dojebalo, protože Angele se nepodařilo dohodnout koalici. Tady to vypadá minimálně na nějaké zvláštní zatím bezvýchodné období, které snad by mohlo skončit i předčasnými volbami, nikdo neví. Samozřejmě, že se ukazuje, že by to mohlo mít nějaký minimálně pozitivní efekt v oddálení těch procesů takzvaného nasunování nové Evropy. To by to určitě, ale tohle to není téma dnešního večera, minimálně, jak jsme se dohodli před začátkem pořadu. Já ti předám slovo Vítku, aby jsme to nějakým způsobem zahájili. Dobře, já to jenom dokončím. V rámci průmyslové revoluce 4.0 se za několik desítek let může stát, že naše chytrá lednice pozná, kdy vypršela, nebo že nám došla nějaká potravina, nebo expirovala, došla nám, tak ji sama chytrá lednice automaticky objedná a nějaký dron nám ji třeba přinese během několika hodin a tak dále. Ano, to je to pozitivnější, ale však už dneska jsou aplikace, které vám přímo jako i na telefonu říkají, že co máte jako pít, co nemáte pít. A nějakého výpočtu živin, ne, tak? Já si dovedu představit, že skutečně lednička jako třeba přes noc se vám vůbec, protože máte vnitřní zámky, tak se vám odmítne odemknout. Uh-huh. To už je ta lednička Electrolux, jo? Ta s tím programem. To jsem teď viděl reklamní video. Je to nějaký nový hit pro lidi, co mají nadváhu ve Spojených státech. Společnost Electrolux nabízí ledničku, která se, jak doporučí lékař, tak se neotevře. Má tam vnitřní zámky a prostě neotevře se. Takže jako vám to brání jako přes noc, když vstáváte a máte ten nezdravý zvyk v noci vstávat a jíst, tak se vám neotevře. No a já už v tomhle tom vidím zkrátka, to už je omezování člověka, sice třeba k jeho dobru, ale dostáváme se právě do toho systému, že kdo bude rozhodovat o tom, co je pro nás naše dobro. Jestli si o tom budeme rozhodovat sami, nebo to za nás rozhodne třeba kybernetický organismus, nějaký droid, nebo kyborg, nebo umělá inteligence. A to už potom není vůbec žádná legrace. Já vím, že to je, že dobro, však se říká, že cesta do pekel je dlážděná dobrými úmysly. A
když někdo vás, já nevím, bude chtít pro vaše dobro zbavit něčeho, no tak vám to asi také nebude příjemné. Takže já se nedívám na tady ty věci moc jako s velkým nadšením, spíš se na to dívám s takovým opatrným optimismem, který je spíš prostoupený takovými nějakými zvláštními pocity obav a určitého blíže nespecifikovaného objemu určitých obav, co by mohlo vlastně vyvolat, nebo jaké bude mít vlastně důsledky nasunování umělé inteligence do prostoru a do okolí kolem nás. Ohledně toho omezování. No, ohledně toho omezování člověka, tak právě bychom se mohli šikovně právě přes tento oslý můstek do jisté míry přesunout k našemu prvnímu tématu, protože šrouby cenzury se utahují dál. BIS se obrátila na zákonodárce v připomínkovém řízení a požádala české zákonodárce, aby do trestní novely, připravované trestní novely, doplnili příslušné ustanovení. Jaké? Ustanovení o trestnosti, schraňování rizikových informací a jejich předání cizí moci. O tomto ustanovení se mimochodem uvažovalo už od roku 2015. Nemuselo by přitom ani jít o informace utajované. Podstatné by mělo být, že vyzrazení daných informací může ohrozit Českou republiku. Takovou informací mohou být například zprávy o uprchlících nebo zprávy o zdravotním stavu nebo zvicích politiků či jiných osob hrajících důležitou roli v českém státě. Jaká je příčina nebo záměr tohoto požadavku, který zazněl ze strany BIS směrem k poslancům a čeho dále bychom si na tomto návrhu měli povšimnout především VK? No tak především je to gumovost tohoto paragrafu, protože tak, jak zní ta dikce toho návrhu nebo toho ustanovení paragrafu, tak vlastně výkladová rovina toho, co bude označeno za, řekněme, citlivou informaci, zůstane čistě na orgánech českých státních orgánů. To znamená policie, rozvědka, různá ministerstva, různé úřady. Kdokoliv z těchto subjektů se rozhodne, že nějaká informace, kterou novinář, zpravodajský server nebo rádio uveřejnilo, že je citlivá, na základě vlastního posouzení odborného, tak v tom okamžiku dané médium má obrovský problém, protože může být označeno za to, že předává informace cizí moci, respektive, že sbírá informace pro cizí moc, cizí mocnost. A když se na to podíváme, tak to nemá vůbec nic společného s nějakou ochranou. To je nástroj, je to pendrek, je to obušek na alternativu v České republice. Protože jestliže takto vágně bude definovaný takový paragraf, tak kdokoliv od evropských hodnot pana Jandy a pana Máci až po CTHH, Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám při ministerstvu vnitra, až přes policejního prezidenta nebo Českou televizi, kdokoliv může říct, že daný článek, daná informace, dané video otitulkované, dané rozhlasové nebo radiové vysílání nebo nějaký diskuzní pořad na rádiu představuje bezpečnostní hrozbu, je dezinformací, je výtvorem, výplodem takzvané ruské propagandy a je třeba proti němu zakročit. Tohle to samozřejmě je směrované proti alternativním médiím v České republice, proti alternativcům, proti nezávislým webům a proti nezávislým rádiím, jako je Svobodný vysílač CS samozřejmě. Já jsem o tom napsal článek zdrojově, samozřejmě děkuju tobě, Vítku, že jsi mě na to upozornil, protože to bez tvého upozornění bych o tom já ani nevěděl, protože no, to myslím, je... Já myslím, že bys to přišel sám, že by ti to lidi poslali. Taky. To je tak zakrytý, že když vidíš, že když se o to nezajímají třeba hlavní mainstreamová média, nebo když se to nerozdmíchá, když se tato informace nedostane mezi lidi, tak nikdo o tom nebude mluvit, nikdo si toho nevšimne, někde třeba něco prosákne, nějaká informace a přejde se to zkrátka mlčením, ale tohle to nemůže zůstat nějak ukryté, musí se o tom mluvit. Já jsem vyzval čtenáře Aeronetu, aby ten článek
sdíleli, aby ho sdíleli všude, aby ho sdíleli na sociálních sítích, na svých profilech, na Facebooku, na Twitteru, na dalších, aby sdíleli přes e-mail svým kamarádům, rozeslali, aby kontaktovali své zástupce v parlamentu, své poslance, politické strany, SPD, KSČM, všechny další politiky, třeba i senátory, o kterých vědí, že mají dobré pro národní nastavení, aby se postavili proti tomuto paragrafu, který pokud by se dostal skutečně do novelizace trestního zákona, tak by znamenal konec nezávislé alternativní žurnalistiky a publikování na alternativní bázi. Protože podívejte se dneska, jakým způsobem funguje mainstream. Dneska dopoledne, nebo před, no, v dopoledne okolo oběda, proběhla tisková konference v Poslanecké sněmovně České republiky. Byla to konference SPD, kde paní novinářka nebo redaktorka z České televize položila panu Radku Kotenovi, kandidátovi na pozici předsedy bezpečnostního výboru za SPD, položila otázku, proč sdílí takzvaně dezinformační články z našeho serveru, z Aeronetu, že bezpečnostní informační služba označila náš server za nějaké bezpečnostní riziko a tak dále. Pan Okamura tam odpověděl a reagoval na to velmi, velmi pěkně. Já mu děkuji za podporu. Děkuji panu Okamurovi za to, že se postavil za zdravý rozum, protože jasně řekl, že názory na Facebooku zkrátka jsou názory lidí a nikdo nemá právo je cenzurovat a někomu říkat, jaké informace může nebo nemůže sdílet na Facebooku. To je skutečně velmi zásadní informace nebo důležitá informace minimálně pro některé redaktory České televize, kteří si uzurpují právo na takzvanou absolutní pravdu nebo selektivní pravdu ze svého pohledu. A jenom když vidí ty útoky, které probíhají na jakékoliv bázi z pohledu toho, když my uveřejníme nějaký článek, když my upozorníme na nějaký problém, na jakýkoliv problém, ať už je to litium, nebo je to právě tento problém s novelizací trestního zákona ohledně sbírání údajů, tak okamžitě začínají útoky. Útoky z mainstreamu, z bakalových médií, jak správně zaznělo na té tiskové konferenci, že kde prostě se bere ona síla novinářů, mainstreamových novinářů, že jakým si právem nebo jakým právem oni určují prostě to, že oni mají určovat, jaká má být politika, nebo mají určovat, jaká má být politika Poslanecké sněmovny. Přece proběhly parlamentní volby, občané jasně rozdali karty a žádný novinář a žádná redaktorka České televize přece nemůže někomu podsouvat své názory, že něco je nějaká dezinformace a bezpečnostní informační služba, aby někde rozhlašovala o něčem nebo o někom, že někdo představuje někde nějakou hrozbu. No, jakou hrozbu? No, hrozbu toho, že lidé se dozví pravdu. To je jediný důvod, proč tam byla tenkrát ta informace, protože když alternativní servery uveřejňují informace, které jsou jiné, to znamená ty, které představují hrozbu pro zavedený establishment, pro severoatlanticky nastavený, pro bruselsky nastavený, tak to zkrátka někomu vadí. A alternativa musí pracovat vždycky tak, aby odkrývala souvislosti a aby ukazovala lidem skutečné světlo a skutečné pohledy na realitu a informace o jednotlivých událostech. To je to klíčové. A oni chápou, novináři mainstreamu to vidí naprosto jasně, ale samozřejmě to nepřiznají. Oni ztrácejí vliv a hlavně oni ztrácejí důvěru veřejnosti. To je ten hlavní důvod, proč jsou tak vzteklí, proč tak útočí, proč se tak aktivizují. Víte, když pouštíte do světa informace a pracujete jako Česká televize způsobem, že co reportáž, to dezinformace,
A musíte takto pracovat, protože je to součást jakési vyšší režimní objednávky. Pokud mluvíme o vyšší objednávce, tak vůbec to není objednávka státní, je to nadnárodní, je to bruselská objednávka, je to washingtonská objednávka v rámci severoatlantického souručenství mezi Severoatlantickou aliancí a Spojenými státy. Takže pokud takto pracujete, tak vidíte, že se podílíte na mohutné propagandě. To je mohutná propaganda státních médií, České televize nebo veřejnoprávních médiích, aby jsme to přesně definovali. A když se podíváte hlavně na to, kdo podporuje třeba Českou televizi, lidé jako, já nevím, pan Gabal, pan Pehe, různí politici, kteří jsou nasáčkovaní v pořadech České televize z různých neziskovek evropských hodnot, Pražský bezpečnostní institut nebo institut, Pražský institut bezpečnostních studií, tak jsou stále nasáčkováni v jednotlivých pořadech České televize. Vyjadřují se k jednotlivým kauzám a divákům České televize předkládají své pohledy, jaká je pravda na světové události. Mohli jsme vidět včera, v minulých dnech, jak právě Česká televize opět dezinformovala, zkreslovala, brutálně ohýbala výstupy z návštěvy Miloše Zemana v Ruské federaci. Budeme o tom ještě dneska hovořit. Ale víte, tohle je právě ten problém, o kterém se mluví už hodně dlouho, že pokud máte veřejnoprávní média, která takzvaně vlastní všichni a ve skutečnosti nikdo, protože veřejnoprávní médium je médium, na které se musí všichni skládat, ale kontrolují ho jenom úzké skupiny lidí, které nikdo z občanů nevolil, kteří byli dosazeni a prosazují potom ve veřejnoprávním médiu svoji vnitřní politiku. Proto ten spacákový puč v roce 2000 na Kavčích horách, redakci zpravodajství, tenkrát Jan Ruml, všichni, ta Havlistická fronta, jak tam tenkrát se vzbouřili proti vedení České televize tehdy, tam došlo k tomu převratu mediálnímu. No tak tam bylo jasné, nebo tam bylo jasně vidět, že v té chvíli, v tom okamžiku někdo převzal kontrolu nad celým zpravodajstvím a nad vedením České televize. A dneska vidíte po nějakých 17 letech ten výstup. Zatímco Česká televize ještě v 90. letech měla, můžeme říct, etablovala se nebo byla velmi blízko svojí kvalitou, například zpravodajství, svojí kvalitou dokumentárních filmů, cestopisných filmů, velmi se blížila britské BBC. Opravdu, jako tam ještě byla kvalita té České televize, ale to, co se stalo po tom spacákovém převratu pod vedením pana Rumla, tak zkrátka dneska vidíte televizi, však samozřejmě víme, jak to vypadá. Když přijdete, nevím, kdo z vás byl uvnitř v prostorách České televize, já tam byl několikrát a to můžu říkat klidně bez strachu, obav, že by nás někdo identifikoval. A už dřív samozřejmě. Tak tam, když se projdete třeba po tom patře novinářů, když se projdete po budově zpravodajství nebo tam po tom patře, tak tam vidíte, jak jsou tam všude na těch dveřích izraelské symboly, židovské hvězdy, palestinské vlajky, jsou tam fotografie Václava Havla, jsou tam fotografie Madeleine Albrightové, dalších zrádců národa a všude lidé tam zkrátka podpora pochopitelně homosexualismu, duhové vlajky, LGBT. Takže tu televizi nikdo neřídí a my už jsme to konzultovali na politické rovině s kolegama, říkali jsme, že musí dojít k restrukturalizaci České televize a musíme jako alternativa zapůsobit na politické strany, které jsme jako alternativa podpořili, abychom restrukturalizovali Českou televizi, abychom rozbili současné vedení a nahradili ho vedením profesionálním, skutečně odborným, které není ideologicky těžce vychýlené směrem ke Spojeným státům. To je současné nastavení České televize. A pokud mluvíme o těžkém vychýlení ve směru ke Spojeným státům, tak mluvíme o vychýlení ve směru k americkým neokonům. To znamená, proto vidíte
ono velké nadšení nebo velké zklamání, když nevyhrála Hillary Clinton. Zaujaté, velmi zaujaté komentování volební noci amerického prezidenta, velké zklamání, že Donald Trump vyhrál, úplně nepokryté zděšení, že zkrátka nevyšlo to, co bylo očekáváno. A jako alternativa, když se na to díváme, tak musíme se především zamyslet nad tím, jak dlouho tato situace bude trvat, než někdo skutečně začne s tím něco dělat, že 10 milionů lidí ročně platí a skládá se na zhruba cirka 6 miliard korun na provoz média, které šíří mezi 10 milionů obyvatel nepřetržitou protiruskou, protinárodní americkou propagandu. Tohleto zkrátka v jiné zemi by už dávno skončilo, protože lidé by vyšli do ulic a vyházeli by vedení České televize z oken v rámci nějaké, já nevím, italské nebo španělské defenestrace, protože Italové a Španělé jsou horkokrevní. Konec konců, když Silvio Berlusconi něco podobného zažil, když mu vtrhli nespokojení voliči do budovy jeho televize, samozřejmě tam to dopadlo podobně, ale Česká republika nemá charakter Italů ani Španělů, takže změna v České televizi bude muset proběhnout klidnou cestou, ale politickou a velmi důslednou. A já věřím, že v následujících letech, minimálně 4 letech, pokud teda nebudou předčasné volby, tak očekávám od oněch poslanců alternativních stran, když je tam pouze jedna jediná, očekávám od SPD, že bude tlačit na restrukturalizaci a reformu samotného, řekněme, základu toho, jak funguje Česká televize. Já jsem zastáncem nějaké úplné reformy, ať už to bude reforma zestátnění nebo privatizace, každopádně musí tam být pevné profesionální vedení skutečných profesionálů a ne samozvaných, já nevím, specialistů nebo novinářů, kteří ve skutečnosti jenom plní propagandistickou zakázku ve prospěch Spojených států a takzvaného transatlantického souručenství. To prostě když není vidět. A já jenom dokončím, že to není vidět například ani v BBC. I BBC je velmi zvláštní, je velmi, řekněme, je na ní vidět, že je poměrně sluníčkově nastavená, ale i tam to není tak okaté, jako je to v České televizi, kde zkrátka máte, já nevím, diskuzní pořad politiků a tam není žádná opozice. A když tam je nějaká opozice, tak je třeba pouze na telefonickém nebo na skypovém panelu a v okamžiku, kdy říká něco, co není po vůli, tak Česká televize okamžitě odpojí a zase zařadí nějaké jiné vysílání nebo zařadí nebo předá slovo zase hostovi ve studiu, který už má zase ten správný názor. Však se podívejte na všechny ty newsroomy, podívejte se na všechny ty pořady, ty interview ČT24, to je prostě všechno na jedno brdo. A jakási profesionalita z České televize zkrátka vymizela. Však se podívejte, jakým způsobem za peníze daňových poplatníků se nebo vyrábí Česká televize dehonestační a diskreditační pamflety, kde normálně zaznívá, že Tomio Okamura, že má svaly, ale nemá mozek. Jak tam zaznělo na té tiskové konferenci. Já jsem to viděl, jsem se na to díval, ale to tam skutečně zaznělo v tom pořadu. Takže to je přímo diskreditace a dehonestace politika za peníze koncesionářů přímo v programu České televize, který natočí, který má ve své dikci. To znamená, že úloha nezávislého média je dávno pryč, je dávno zničená. A proto musíme usilovat o restrukturalizaci České televize, o její přeformátování, úplné přeformátování. My navrhujeme, aby ze současných asi 6 kanálů vysílacích, které mají, zůstaly jenom 2. Jenom zpravodajský kanál a druhý, kde by byly vysílány lidové, národní, dokumentární a řekněme pro neslyšící, pro lidi, kteří mají problémy
já nevím, nebo potřebují například vysílání pro mateřské školy, pro školky a tak dále. To znamená něco, jako bylo před rokem 89, dva kanály státní televize, první program, druhý program, a to by stačilo, to by měla v dikci státní televize, nebo by mohlo být soukromá, ale já myslím, že soukromých televizí v České republice je opravdu už hodně, že by to měly být dva státní kanály. Jeden by se týkal nebo věnoval by se čistě nezávislému zpravodajství, profesionálně nastavenému, to znamená tak, aby ten kanál vedli lidé, kteří jsou skutečně politicky ambivalentní, kteří nemají ani pro jednu, ani pro druhou stranu, ani východ, ani západ, zkrátka jsou to tvrdí profesionálové, kteří jsou nezaujatí. A druhý kanál by byl právě na vysílání různých, řekněme, českých inscenací, na novou tvorbu, pořady pro děti, večerníčky, a tak zkrátka onen tradiční druhý program, který by vlastně obsahoval všechno ostatní. Já nechápu, jak je možné. Já opravdu to nechápu, že za peníze koncesionářů veřejnoprávní televize vysílá sportovní kanál. Pro boha, to není nikde na světě, to je jenom v České republice. Proč? Protože Česko snese všecko. Jako, to je přece otázka komerčních kanálů, proč by měla Česká televize za peníze koncesionářů vysílat nějaké sportovní kanály. To je otázka pro komerční televize. To samé je pořád jako Dčko pro děti. Pro boha, od toho jsou všechny ty komerční stanice, komerční kanály. Takže to je to, a nějaký ČT Art, nebo jak se to jmenuje, zkrátka, to já nechápu, nerozumím tomu, tam jednička, dvojka, tohleto, to je spousta kanálů, který zkrátka vysávají peníze z kapes daňových poplatníků, a účelem je, že ty peníze, které se vysajou, tak se potom rozdělují mezi jednotlivé režiséry, filmaře, producenty, jako pijavice přisáté na České televizi, na různé ty kamarády, a tady natočíme inscenaci, tady natočíme plytký sitcom, tady natočíme plytký seriál o mladých, o starých, o v důchodovém věku, tady něco natočíme, tamhle natočíme, a zkrátka tím se v podstatě přesouvají peníze ze soukromých kapes koncesionářů do soukromých kapes filmařů a producentů a scénáristů napojených na Českou televizi. De facto se jedná o tunelování v přímém přenosu. Protože kdyby to byl kvalitní, já nevím, seriál, nebo bylo ta nějaká super, ultra, mega kvalitní tvorba, tak já řeknu, dobře, má to nějaké opodstatnění. Ale sami si přiznejte a podívejte se na Českou televizi, jakou produkci produkovala od té doby, co je u moci současné vedení České televize. Já bych tam našla možná jeden seriál, jestli má někdo oblíbený ten, já nevím, jestli oni to ještě pořád vysílejí, to je ten Vyprávěj, nebo tak nějak o tom, jak to bylo minule. Ne, ten seriál Vypráví, tak ten, že prej byl mezi lidmi jako oblíbený. Já neříkám, že tam třeba nevznikne čas od času nějaký dobrý seriál, ale myslím si, že za 6 miliard ročně je to příliš málo. Takže pokud mluvíme o změně mediálního prostoru, tak se musí politici začít zabývat restrukturalizací a přeměnou České televize. To je základ, protože bez toho se jinak nic nezmění, protože Česká televize formuje, ne, že by informovala o tom, co se děje, ale ne, Česká televize má jinou úlohu. Ona formuje veřejné mínění v České republice tak, aby bylo určitým způsobem nastavené podle zakázky. To znamená protiruské smýšlení, protivýchodní smýšlení, protičínské smýšlení a hlavně proamerické a pro sionisticky nastavené. Všechny ty seriály o holokaustech a tak dále, to myslím, není třeba ani komentovat. Takže já bych tobě předal teď slovo, Vítku, aby si také k tomu něco řekl, protože jsme prořešili a vyřešili hlavně Českou televizi, ale je to velmi důležité, protože pokud mluvíme o svobodě slova, který by měl v podstatě být, nebo
tato svoboda by měla být eliminována tímto paragrafem novely trestního zákona, tak tam jednoznačně musí přijít obrovský odpor od poslanců, kteří musí říct tohleto ne. Protože pokud by se mělo toto stát, tak zmizí veškeré pravdivé informace, zmizí veškerá alternativa České republice, zůstane jenom ta Česká televize. To by byl zlatý, vlhký sen všech těch, těch hostů a všech těch gabalů a všech těch docentů, všech těch, těch odborníků, kteří jsou pečení a vaření v České republice a říkají o tom, jak je Rusko rozpínavé, jak je nebezpečné, jak je agresivní, jak se musíme všichni bránit. Takže předávám ti slovo, Vítku, aby si taky k tomu něco řekl. A nám budou říkat a nám budou vytýkat, že vyvoláváme paniku a tak dále, přičemž oni v podstatě v každé druhé větě tvrdí, jak nás Rusko co nevidět napadne a jak je rozpínavé, skoro až k Moskvě. Ale abych navázal, já si tady dělám poznámky stručné, když mě něco zaujme z tvojí řeči, tak si tady dělám poznámky, abych na něco nezapomněl. Tak ty si tu zmínil Českou televizi, veřejnoprávní média. Já bych tady jenom jmenoval postavy jako, nebo moderátory Rádia Wave, což je rádio pro mladé, jedna, který máme Českou televizi, máme 6 programů České televize a potom máme Český rozhlas. Ten má jednak regionální, jednak celostátní, celorepublikové kanály, regionální a internetové kanály. Rádio Wave je jednak regionální kanál, je to kanál pro mladé Českého rozhlasu. A tady figurují dva moderátoři, Jakub Ort a Martina Malínová. Jakub Ort a Martina Malínová oba jsou aktivními skvotery, velmi spjatí s centrem Klinika na Pražském Žižkově v Jeseniově ulici a zároveň jsou ale moderátory na Českém rozhlase Rádio Wave. Takže s přímým přístupem do vysílání Rádia Wave oba z centra Klinika. Jo? Takže to jenom poprvé. A za další, ty jsi tu zmínil spacákovou revoluci, spacákový puč v roce 2000 v České televizi, kdybychom zkusili rozklíčovat tu strukturu, kdo se na tomto puči České televize podílel, jaké osoby pro připomenutí, lehčí připomenutí. Máme tu novináře Moniku Pajerovou, Jiřího Stránského, Michala Kocába, Břetislav Rychlík, známe levicovou aktivistku Apolenu Rychlíkovou například, dále Tomáš Halík, který sloužil mši dokonce na tom Velíně České televizi, ale také tu figurovali Marek Eben, Jan Hřebejk, ti také podpořili spacákovou revoluci reportéry ve Velíně v České televizi. Jan Kraus, to je překvapení, vzpomínáme si na pana Bradyho minulý rok, že? Nebo Michal Vývek a za zbuřence se postavil samozřejmě i Václav Havel. To znamená, veškerá tato struktura Havlovy kavárny se postavila za reportéry České televize. A co tu možná ještě nezaznělo, ale zaznělo to v tvém článku, nebo já začnu takhle. Tento model toho zákona nebo návrhu, který chce BISKA, Bezpečnostní informační služba, implementovat v rámci připomínkového řízení od toho prvního čtení, že jo, tak ho chce implementovat právě do toho nového znění, do novelizace tohoto zákona o bezpečnosti, tak ten model byl převzatý z německého zákona na ochranu menšin z počátku roku 2016, který zakazuje německým médiím psát a informovat o menšinách, pokud existuje možnost zneužití těchto informací extremistickými hnutími, to je skoro každý, že, anebo nějakou zahraniční mocností. No a ten zákon připravila německá zpravodajská služba BND. No a to mě přivedlo právě k tomu, a co si tady zmiňoval už jako poslední bod, který tu mám v těch stručných poznámkách, jak u nás vznikl odbor pro dezinformace a s tím se pojí i známé Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám, tak celý model toho českého útvaru odboru pro dezinformace je kopírovaný také z německého modelu, který pod kuratelou ministerstva vnitra vede Aneta Kahan. O tom už jsme tu několikrát také se zmiňovali. Aneta Kahan je mimochodem bývalá spolupracovnice východoněmecké tajné služby Stasi. A je také kamarádka Angely Merkelové, protože obě tehdy pro východoněmeckou tajnou službu Stasi pracovaly. A v Německu se to jmenuje Centrum proti kybernetické zločinnosti a xenofobii. A ohledně našeho centra pro terorismus a hybridním hrozbám, proti terorismu a hybridním hrozbám, tak vyplynulo na povrch
To bylo konkrétně také v České televizi, mimochodem v Událostí a komentářech, v Událostí a komentářích České televize, myslím, v pondělí 2. ledna 2017, přesně když ten zákon vstupoval v platnost, myslím, že to zmínil dokonce pan Bublan tehdy, že se nejedná pouze o monitorovací orgán, ale informace nazbírané tímto orgánem jsou postupovány policie. Takže nejde o orgán monitorovací, ale o orgán rozkladný, který používá své výstupy pro práci policejních složek, ať už čtení e-mailů, špiclování, odposlechy, sledování osob. Takže nejde, znovu to opakuju, nejde pouze o monitoring a vyvracení tzv. Fake news a hoaxů, jak oni to rádi nazývají, ale jde o aktivní rozkladnou činnost proti subjektům, které můžeme obecně nazvat alternativními médii nebo alternativní zpravodajskou scénou. To znamená, že ty kopie zákonů z Německa jsou přímo přejímány, jak tento připomínkovací návrh nebo tato připomínka BIS ohledně sdílení nejenom tajných informací, ale informací, které nemusí být tajné, ale poškodí Českou republiku a mohou jí občané České republiky vynést nějaké zahraniční mocnosti, což nikdo nemůže ovlivnit, tak to je okopírované z německého modelu, ale samozřejmě Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám rovněž okopírované z Německa, takže tady přímo dochází k přejímání těch všech legislativ a sjednocování. To bychom si měli uvědomit, že je tu ten nadnárodní proces, na co vždycky poukazuješ. No, já s tím souhlasím. Já jenom, že já se obávám, že v České republice platí, že papež je papežštější než papež. Jo? Nebo že tito lidé jsou opravdu papežštější než kdokoliv jiný a že může být v podstatě takové zákonné ustanovení daleko tvrdší než tady v Německu. Toho bych se jako obával. No, by to asi ani nikoho nepřekvapilo. Zkrátka, přece pokud nějaká informace je veřejná, pokud je veřejně dostupná, pokud je a není jakkoliv nebo jakýmkoliv způsobem zkrátka není chráněná, není tajná, není utajovaná nebo ani není důvěrná, tak přece nikdo nemůže být perzekuován za to, když tu informaci získá a když ji použije například k nějakému, já nevím, článku, nějaké další informační činnosti. To je přece úplně proti základním svobodám, minimálně o informování a základní svobody jakékoliv žurnalistiky nebo jakéhokoliv zpravodajství. Takže tohleto je cesta k jakési totalitě, informační totalitě a tomu skutečně musí být vystavená stopka. A já chápu, že to je právě něco podobného, jako mají američtí vojáci v Sýrii a v Iráku na svých přilbách, mají tam napsáno, umlátíme vás k demokracii. Jo? A tohleto zkrátka mi začíná připomínat, že jako kdyby najednou to říkali i jakoby někteří čeští poslanci, jakoby to říkali některé mocenské složky a struktury v České republice, my vás umlátíme k demokracii proti vaší vůli. Ano. Ale to nemá nic společného s demokracií. Protože v okamžiku, kdy vezmete lidem svobodu sdílet informace, no tak končí veškerá svoboda. To si musí prostě zkrátka každý uvědomit a všichni se musí proti tomu postavit. Všichni lidé, všichni občané, všichni posluchači a čtenáři Aeronetu a všichni posluchači svobodného vysílače CS musí proti tomu naprosto důrazně postavit. Protože pokud by takový zákon vešel v platnost, tak by to ohrozilo i vysílání těchto pořadů, které právě teď posloucháte. Jo, protože informace, které já bych třeba pustil, tak by mohly někomu třeba přivodit problémy. Provozovateli, vysílateli, někomu, komukoliv. To samé provozovatelé serverů, kteří mají například strukturu svých, řekněme, spolupracovníků, kteří píšou články. To znamená, servery, jako já nevím, Parlamentní listy nebo jiné servery, které zkrátka mají třeba, já nevím, desítky autorů, tak by tam musel být nějaký cenzor, který by řekl, hele, my ti tady ten článek už nemůžeme otisknout, jako jsme ti otiskávali doposavať, protože už je tady od 1. já nevím, ledna tenhle ten zákon a už to nejde. Už jim, hele, tady si uveřejnil nějaké informace, já nevím, z Teplic, o tady té rodině,
jo, že prostě má takovéhle napojení, jenže to už je informace, která by mohla být využita, já nevím, cizí mocností, nebo je to sběr informací o nějakém etniku, které by mohlo být vyhodnoceno, jako že to je za účelem využití pro například extremistickou scénu v České republice. Jo, někdo by to vyhodnotil. Že ty informace potom doputují třeba k nějaké extremistické skupině, která to začne potom zneužívat informace. Takže tam by začaly obavy o svobodu slova, začala by cenzura, autocenzura, zdůrazňuji, autocenzura, to znamená, že servery by raději neotiskly nějakou informaci. No a kam by to došlo? No došlo by to do situace, která třeba dneska panuje v Číně. V Číně je internet, který je za obrovským firewallem, oni tomu říkají Big Wall, velká zeď, tím je myšleno elektronická firewallová zeď, sice se přes ní dá dostat pomocí VPN, pomocí tunelu, to ano, ale zkrátka všechno je filtrované, čínské DNS servery mají honeypoty na chytání lidí, kteří zkrátka se pokouší přistoupit na západní stránky, takže okamžitě je vidět, oni vám nepovolí se připojit, ale zaznamenají váš pokus o připojení v DNS systému, takzvané honeypoty, to znamená, oni vás nalákají na to, abyste klikli třeba na nějaký odkaz, například nevím, CNN, nebo já nevím, Bílý dům, nebo podobně, abyste klikli a vám to napíše na vyhledávači, že stránka je nedostupná, ale ten pokus, že jste klikli, je zkrátka zaregistrovaný. A pokud to uděláte víckrát, máte problémy v práci, v zaměstnání, začnou se o vás zajímat. Takže tohleto zkrátka by byla jakási cenzura, trošku jako převzatá nějakým způsobem z Číny, z čínského internetu, cenzura převzatá i tady odsud z Německa, jakoby, kde se tady vůbec jako nesmí psát vůbec o uprchlících. To si nikdo nedovolí tady, to už je pouze na tady těch nezávislých serverech, které nemají nic společného s Facebookem a s Twitterem, protože tyhle ty sociální sítě to všechno mažou. To jsou soukromé servery, jako je Aeronet, takže tam si každý administrator rozhoduje, co nechá, co nenechá. Ale i tady německé servery jako jsou hodně jako hostovaný v cizině, protože tady v Německu je to jako nebezpečné jako provozovat takovýhle typy serverů, nějakých diskuzních, kde se kritizuje migrace a podobně. To by rychle by skončily. No, já jenom teda doufám, že tenhle ten apel, ten článek, který jsem napsal, že bude mít nějaký dopad, že bude mít dosah, že se o něj budou zajímat poslanci minimálně stejně intenzivně, jako se zajímali o litium. Sice, no, moc tomu nevěřím, protože bylo před volbama, ale opravdu na tady tom se dá udělat i zajímavá kauza, dají se na tom udělat politické body, velmi významné politické body, protože strana, která se postaví za národní zájmy a za svobodu projevu, tak na tom skutečně získá podporu voličů. Já věřím SPD, že se ukáže, že jasně ukáže tohleto, přes tady to nejede vlak, proti tomu to se postavíme. Já to očekávám, nemám důvod tomu nevěřit, že by to tak nebylo. A věřím, že se jim podaří přesvědčit i ostatní poslance, řekněme, dalších stran. I když je třeba nutné tady zdůraznit jednu informaci, že, jak jsi správně upozornil, ten návrh novely toho zákona vychází z roku 2015 od pana Pelikána. A pan Pelikán, to je kandidát člen za hnutí ANO. Takže to mi tam trošku, zrovna jsem to četl, protože pozorovatelka dala odkaz do diskuze na to. To je zásadní, nebo poměrně jako značně zásadní poznatek, takže to může dopadnout ještě jako všelijak. Ale díky tomu, řekněme, poslaneckému nastavení v poslanecké sněmovně je tam dobré, že o tom budou rozhodovat komunisté a budou o tom rozhodovat poslanci za SPD, kteří zkrátka, když řeknou, že ne, tak Andrej Babiš neohrozí stabilitu své menšinové vlády,
kvůli nějakému paragrafu. To on zase není sebevrah, že by to udělal. Nicméně, tady je třeba si uvědomit jednu věc, že když nebudou pro tento paragraf hlasovat SPD a komunisté, může paradoxně najít podporu u opozice, u stran jako ODS, TOP 09, KDU, ČSL, u Pirátů a většinu těch hlasů oni by možná dostali dohromady. Jako jo, takže i na to je třeba dávat pozor, že Andrej Babiš, když bude mít menšinovou vládu, tak bude mít velký manévrovací prostor a bude moci hlasovat nejenom s KSČM a s SPD, ale bude moci hlasovat i přesně s opačným spektrem v poslanecké sněmovně. Takže já bych ti předal ještě slovo, Vítku, aby si také k tomu něco řekl, ale každopádně opravdu je důležité, ještě jednou bych apeloval, aby lidé sdíleli ten článek, aby dali o něm vědět, že je tady obrovský problém a je to obrovské ohrožení svobody slova v České republice. Ano, prosím, sdílejte přesně tento článek na serveru Ironet.cz anebo i tento rozhovor. Je velmi důležité jako určité rozšíření toho článku do vysvětlení některých soustažností, souvislostí, které z toho článku vyplývají a které tu ještě doplňujeme v rámci širokého spektra témat, které se kolem toho točí. Já jenom bych dodal, že alternativní politici by si měli uvědomit, že jim můžeme velmi silně dopomoci ke znovu zvolení opět za 4 roky, pokud nenastanou předčasné volby. To znamená, že by se měli velmi intenzivně o tohle připomenout, v rámci tuto připomínku by se měli velmi zajímat, která zazněla ze strany BIS, Bezpečnostní informační služby. Jenomže já bych připomněl ještě dvě věci, a to tu věc, že současný policejní prezident Tomáš Tuhý a ministr vnitra Milan Chovanec ještě předložili ke schválení vládě aktualizovanou podobu koncepce rozvoje policie České republiky. V nich se pravilo, že cizí státní příslušník nebo středoškolák bez maturity by mohli nově nastoupit k policii České republiky. Nevím, jestli tato koncepce byla přijata nebo nebyla, ale to svědčí o naprosté zoufalosti, protože už není prostě odkud brát, takže policie je ochotná, česká policie, přijímat i cizince, cizí státní příslušníky. A druhá věc, tam jde o to, jak oni slučují ten útvar pro odhalování organizovaného zločinu a útvar pro odhalování finanční kriminality a korupce do jednoho celku, zvaného Národní centrála pro boj s organizovaným zločinem, myslím, že se tak jmenuje. A tenhle přídavek cizinců do toho byl včleněn jakoby mimo děk, nepozorovaně. Ale ještě druhá věc, když hovoříme o naší policii, o tom, že krimigranté u nás nejsou a že nám nic nehrozí, že se nemáme ničeho obávat, že vyvoláváme paniku a tak dále a tak dále, tak ministerstvo vnitra vypracovává novou koncepci mechanismu v rámci takzvaného systému varovných elektronických zpráv. A tento systém varovných elektronických zpráv by měl podle té koncepce rezortu od příštího roku, to znamená už za téměř měsíc a kousek, propojit místa, která se v řadě evropských měst ukazují být jako nejohroženější vůči teroristickým útokům. Oni je nazývají měkké cíle. Jo? Tak eufemisticky, abychom si na to zvykli, aby to neznělo příliš zastrašujícím dojmem, tak měkké cíle. A jde především o různá nákupní centra, diskotéky, jo? Sportovní stadiony, nádraží a tak dále. A do té sítě měkkých cílů, jak oni tomu hezky říkají, se budou moct zapojit ti zástupci měkkých cílů, kteří už o to budou mít zájem v rámci toho systému varovných elektronických zpráv, které připravuje České ministerstvo vnitra. Takže to ke stále dokola opakovanému tvrzení, že nám nic nehrozí, že tady nejsou, takže se nemáme ničeho bát a nemáme vyvolávat paniku. Takže proč se ministerstvo vnitra připravuje na takovouto eventualitu v celostátním měřítku, když nám teda nic nehrozí, když tady nejsou a když se nemáme čeho bát? No to je příprava už na přerozdělovací kvóty migrantů. To je naprosto logické, protože kdokoliv tvrdí, že chce zůstat v Evropské unii, jako Andrej Babiš, tak musí vědět, co řekla Angela Merkel. Kdo chce zůstat v Evropské unii, musí přijímat migranty. Musí se podělit o povinnost a o solidaritu při rozdělování a řešení tzv. Migrační otázky. Tam přesto nejede vlak. Znovu opakuju. Pokud někdo si myslí,
že zůstaneme, řekne se, zůstaneme v Evropské unii a ty migranty nějak z toho vynecháme. Ne, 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 nevynecháte. Angela Merkel řekla jasně. A když vynecháte, tak budou sankce. Takže budou problémy. Samozřejmě, že když do, řekněme, multikulturně nepolíbené České republiky, když to řeknu takhle, jo, do multikulturně nepolíbené České republiky nasunete 25 000 migrantů za první dva roky, 2019-2020, jak navrhoval mimochodem ještě Martin Schulz, že pro Českou republiku 19 až 20, 25 000 lidí, migrantů. No, tak co se stane? Budou se muset přerozdělit. A já si dokážu i vsadit, já nevím, někde do fortuny, že to nebude tak, že Česká republika nebo vláda České republiky by chtěla vytvořit geta, protože to by byla cesta do pekel, ale použije raději takzvaný rakouský model. Možná znáte. Rakouský model je přesným opakem vytváření get. To je rovnoměrné rozprostírání migrantů po jedné nebo po dvou rodinách do jednotlivých měst, městeček, obcí, dokonce vesniček v celém Rakousku. To je, zajděte se podívat do Rakouska. Zajděte se podívat. V každé vesnici, v každé obci najdete muslimskou obec. Najdete tam muslimy. Dvě rodiny, tři rodiny. Někdy oni, jich je málo, oni nemají muslimskou obec, oni jezdí potom do do většího města, ale zkrátka jsou takto rozstrkáni do malých měst, městeček a dokonce i do vesnic. V Rakousku vím, že i ve vesničkách, kde teda máme nějakých 100 obyvatel, nějakých 100 popisných čísel, no takovej, já nevím, někdo by řekl městec, možná nějaká větší vesnice podobná jako městu a městec. Zkrátka, takhle to funguje v Rakousku. A tenhle ten model se osvědčil. Minimálně v Rakousku se osvědčil. Až teda na některé excesy, jako jsou různá znásilnění dětí v bazénech, ve Vídni a tak dále. Ale jinak, když se srovná rakouská situace tady s Německem, tak je diametrálně odlišná. Takové problémy, jako tady v Rakousku, nemají. Samozřejmě, že záleží na prostoupení, na saturaci, to znamená, kolik vlastně těch migrantů kde, ve které konkrétní zemi je a jak rychle nebo jak, řekněme, účinně dokáže ta společnost to cizí etnikum absorbovat, asimilovat. Jak rychle. No a když vezmete první várku 25 000 migrantů, no tak si představte, já nevím, zhruba stovku českých měst v první stovce, kde byly by tak nějak rovnoměrně rozstrkáni no, po nějakých skupinách, ale já si to spíš dovedu představit tak, že by byla snaha jednotlivých obcí si je mezi sebou přehazovat jako horké brambory. A protože by to nefungovalo dobře, tak by tam určitě do toho byl zapojený nějaký finanční motivační faktor, o kterém se mluví čím dál tím víc, minimálně tady. A toho já se obávám úplně nejvíc. Protože ten finanční motivační faktor spočívá v tom, že když některá rodina se rozhodne, že například ubytuje ve svém velkometrážním objektu, máte třeba rodinný dům, kde třeba, já nevím, máte dvě místnosti nebo tři místnosti prázdné, nebo máte první patro, máte prázdné. Když pronajmete prostě svoji nemovitost, tak máte potom od státu, máte za to velmi zajímavé prebendy. A v řádech tisíců eur. Ale musíte se dostat do programu, oni vás potom prověřujou, že nemáte v baráku. Nesmíte mít v baráku žádné psy, nesmíte mít v baráku žádné zvířectvo ve smyslu prasat, nic takového. Oni vás prověří, že nemáte nějaké zvyky. Nesmíte být praktikující křesťané, mimochodem, to oni také nechtějí. Nesmíte mít kříže v domě, nic takového. Nejlepší je, když jste ateisté. Když jste ateisté, tak to je úplně nejlepší. Nemáte nic konkrétně a oni vás zařadí do toho programu. Zatím ten
program není oficiální státní. Řídí to tady neziskový sektor, vybírají si jednotlivé lidi, ale schyluje se k tomu, že to dostane brzy státní garance. Znamená, stane se to státním nebo státně podporovaným programem. Neziskovky, například Mensch z Berlína o to usilují, lobují v Berlíně, v Bundestagu, u jednotlivých politických stran, ještě teď za minulý vlády, lobovali, aby to bylo přijato jako státní program, ne jako soukromý neziskovkový program, ale jako státní program. Já se na to dívám úplně se zděšením, protože v okamžiku, kdy to bude nastavené do finanční roviny, do finanční, to bude konec. Protože lidi se o ty migranty doslova poperou, aby je mohli ubytovat v sobě, protože to jsou velké peníze. I tady na Německu, jako když dostanete za jednoho migranta na to ubytování, nebo máte na ubytování, tak říkala kolegyně, že to mají vlastně za 3,5 tisíce na jednu vlastně dospělou osobu. No a to je jako náklad jenom pro provozovatele. Jo. 3,5 máte 2, tak máte 7 tisíc eur. A to jsou i tady na Německu velké peníze. Opravdu velký. Jako. Takže jak by to potom bylo nastavené třeba s tou státní garancí, já nevím, jestli by byla vyšší nebo by byla nižší, to já nevím, ale zkrátka tohleto, pokud by se okopírovalo do České republiky, to byla katastrofa. Protože tak, jaký je velký odpor v České republice proti migraci, v okamžiku, kdy do toho nasunete peníze, takzvaně šušně do toho nasunete, v tom okamžiku začne obrovský problém. Kohorty zrádců začnou zrazovat vlastní národ za to, že z toho budou mít vejvar. V tom okamžiku, to vám garantuju, za to dávám ruku do ohně. V tom okamžiku uvidíte ve své obci, ve svém městě se najdou zrádci, kteří budou mít, já nevím, podnikatel, řeknou, to není nic proti našemu národu, to je jenom biznes, já chci vydělat. Řekne pán, já mám tady penzion. A bude mít pravdu. Řekne, já mám penzion, nikdo mi tam nejezdí, nebo mám to ztrátový. A víte, kolik je českých penzionů? Víte, kolik jich vzniklo v 90. letech v republice? To ještě dneska fungují, ale vlastně v každém zapadákově je penzion. Jen si toho všimněte, kolik je penzionů a jsou naprosto neobsazený. Takže majitelé na tom budou chtít vytřískat obrovské peníze. V tom penzionu ubytují 4, 5, 6, 7, 8 muslimských rodin. Každá rodina 5 lidí, 40 muslimů rázem v malé obci, která má 200 obyvatel. A nedej bože, tam budou mít volební právo. V tom okamžiku překreslí celou obec. Najednou z toho budou ne nová lhota, ale arabská lhota. V tom okamžiku. Nebo za několik let. Takže ve chvíli, kdy tam bude finanční rámec, motivační rámec, tak veškerý odpor vůči migraci bude úplně jalový, protože to budou hatit tento odpor podnikatele, kteří budou chtít neobsazené bytové prostory pronajmout. Různí developeři a různí majitelé prodělečných penzionů a prodělečných hotelů a hotýlků a motelů a tak dále a tak dále a tak dále. Protože úplně stejný je to tady v Německu. Tedy když byla 2015 vlna, tak co dělal Berlín? Co dělala vláda Merkelové? No, okamžitě se jí nahlásili a přihlásili se jí provozovatelé tady německých penzionů. Takže Zimmerfrei, ano, to je přesně to, co oni potřebují. Lidi, kteří se chtějí vydělat, přivydělat a tam se ubytujou prostě migranti a na náklady koho? No, na náklady státu v první fázi, nějakých dotačních titulů možná Evropské unie, ale v pozdější fázi na náklady samotných občanů, na náklady daňových odvodů, znamená z daní se to bude platit. Sami občané si budou z daní platit vlastní migranty. Proti tomu se musí prostě zkrátka postavit celý národ. A já se obávám, že když se podíváte naprosto upřímně do poslanecké sněmovny v České republice, opravdu upřímně, tak proti migraci, tvrdě proti migraci, je tam jenom jedna jediná strana, jenom SPD. A je tam těch subjektů v té sněmovně 9. 9. Jenom jedna strana. Já jsem opravdu se nad tím zamýšlel nedávno a říkám si, jestli je to tak špatný s českým národem, že
zkrátka jako třeba nenavolil do sněmovny ještě další subjekty. Nezávislý, alternativní, myslím například Rozumný, třeba i SPO, to je jedno, nebo ANS. Zkrátka jediné pozitivum je, že dostala se SPD, která jako jediná tam v podstatě bude, nebo já doufám teda, abych zase to nezakřiknu, bude hájit pro národní zájmy, ale je to málo. Já nevím, jak se na to díváš, Vítku, ty, ale opravdu je to strašně málo a já doufám, že zkrátka se to někdy zlepší, ale když jsem viděl poslední volby, jak to všichni házeli Andreji Babišovi, tak opravdu mé naděje padají někam hodně dolů, ale zkrátka musíme bojovat dál a hlavně si všímat různých takových těch zákulisních praktik, kdy potichu tuhle vám nasunou migranty, tamhle vám do lázní nasunou nějakou várku zase dalších uprchlíků, tady vám změní za zády zákon na svobodu slova. Na tady to všechno se musí dávat pozor a právě Alternativa bude jenom jediným zdrojem informací, kde lidé budou moci sledovat, co se opravdu bude dít v následujících týdnech, měsících a letech. Takže já předám slovo ještě tobě, Vítku, a dáme si asi přestávku. Ano, dáme si pauzu, dáme si přestávku, jenom nakonec bychom měli takový recept, jednoduchý, efektivní recept, začneme chovat prasátka, zvýší to naší potravinovou soběstačnost, zemědělci budou mít práci a pomůže to k odislamizaci naší země, protože muslimové nebudou chtít u nás ubytovaní. Tak to jenom tak trošku s humorem pro čtenáře Aeronetu a pro naše posluchače Svobodného vysílače CS. Jirko, dáme pauzu? Samozřejmě, jsem tady, čekám na povel, takže asi ten povel jsem dostal, rozumím tomu. Jasně. Tak? Jasně, určitě, dáme pauzu dva songy a potom pojedeme dál. Samozřejmě, takže jsem připravil dvě písničky od Serio Tankiana a jejich text je velice příhodný o tom, co bylo zde debatováno. Takže za nějakých 9 minutek jsme v druhé části s Vítkem z Tapin Rádia a s panem VK z Aeronetu.cz. Takže za 9 minut. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Posloucháte svobodný vysílač CS a je tu druhá část rozhovoru s panem VK, šéfredaktorem zpravodajského portálu Aerno.cz a spovídá si s ním Vítek z Tapin Rádia, takže předávám slovo Vítku. Ahoj Jirko, děkuju moc, zároveň zdravím tebe, zdravíme všechny posluchače, čtenáře Aeronetu i tebe VK. Všimno se výborně. Ano, fajn. Tak já bych jenom předtím, než se dostaneme k návštěvě prezidenta Zemana do Ruské federace, do Ruska, jeho setkání se Vladimírem Putinem v Soči a další návštěvě v Jekatěrinburgu a v Moskvě a tak dále, na což všichni jistě čekají, tak bych jenom shrnul to, o čem jsme si povídali v první polovině a možná bych tu předestřel i nové informace, pokud bychom si je složili dohromady jako pucle, jako mozaiku. Když si to tedy shrneme, za prvé,
Lidé napojení na teroristické skupiny projížděli územím České republiky a pokoušeli se u nás nakoupit pro místa různých bojů v Islámském státu, já nevím, stany, spacáky a další outdoorová vybavení. V Česku se také léčil další islámista, který byl v těchto bojích v Islámském státě postřelen. Tyto informace potvrdil mimochodem sám ředitel Národní centrály proti organizovanému zločinu Michal Mazánek. Takže to je oficiální informace, za prvé. Za druhé, dokonce Česká televize informovala 16. listopadu 2015 o tom, že se v Praze vyskytoval terorista zapojený v útocích v pařížském masakru 13. listopadu 2015 Bataclanu jménem Abdelhamid Aboud, který označil letiště na Ruzyni pro ostatní teroristy a islámisty jako nadmíru bezpečné letiště, kde se nikdo o nikoho moc nezajímá a nestará. Hezké vyzvědčení, že? To bylo za druhé. Za třetí, manchesterský útočník Salman Abedi, tam se jednalo o ten masakr v Manchester aréně 22. května, si vzpomínáme 2017, tento rok s 22 oběťmi, tak tento útočník Salman Abedi se na cestě do Velké Británie zastavil rovněž v Praze v České republice. Tu informaci široce publikovala média. Za čtvrté, vzpomínáme si na výrok prezidenta Zemana z 11. ledna 2017 pro Český rozhlas Plus, ve kterém šlo o zprávu nebo šifru České civilní kontrarozvědky BIS. A podle této šifry se na území České republiky pohybuje člověk z Maghrebu, který je důvodně podezřelý ze spolupráce s teroristickými islamistickými organizacemi. Navíc tehdejší ministr vnitra, potom ještě současný ministr vnitra, Milan Chovanec z ČSSD, dokonce pronesl na margo tohoto výroku prezidenta Zemana, že takových lidí je sledováno více a že je prý lepší, když se to děje neveřejně a v utajení. Takže oficiálně přiznává ministr vnitra Milan Chovanec, že se na našem území potlouká více islámistů podezřelých z napojení na teroristické skupiny. Takže my si v České republice necháme potloukat islámisty z Maghrebu, u nás se léčí islámisté, u nás se islámisté nakupují outdoorová vybavení, různé spacáky, stany do bojů. U nás přestupují na ruzyňském letišti. Všechno oficiální informace, ale prezident Zeman, podle politiků jako Ivan Gabal z KDU ČSL, už jsme tady o něm mluvili, ohrožuje prezident bezpečnost České republiky. Tohle je už snad zlý sen. Tak a navíc BIS, Bezpečnostní informační služba, by chtěla zamezit publikování těchto informací, byť jsou samozřejmě z oficiálních otevřených zdrojů. Co ty na to, VK? No, po České republice se pohybují teroristé Islámského státu, džihadisté. No, ale co slyšíme z mainstreamových médií v České republice? Největší hrozbou pro Českou republiku je Rusko. A pořád dokola. Pořád. Takže ano, je to jako u blbej na dvorku, když startují motorku. Všichni okolo poletujou, náramně se baví. Ta motorka je centrem jakési pozornosti, ale všichni jsou úplně idioti. A já bych tohleto nechtěl takhle přirovnávat k situaci třeba v Praze nebo na, řekněme, politické úrovni, že by všichni byli jako ta rodina u blbejch. Ale přece někdo musí jasně říct, že král je nahý. Někdo musí říct, že Islámský stát zarchitektoval John McCain a americká tajná služba, zpravodajci CIA. To je jejich projekt. A měli by říct, že Rusko před dvěma dny vítězně ukončilo válku v Syrii. A nikde neslyšíme slovo poděkování Ruské federaci. Nikde. Myslím tedy jako z českých médií, i tady z německých samozřejmě, to nikdo nepoděkuje. Nikdo. Kromě Miloše Zemana, který pogratuloval Vladimíru Putinovi k ukončení boju, k vyhnání a zničení a likvidace Islámského státu. Jak je to možné? Tohleto není otázka směřovaná na politiky. To je otázka směřovaná na posluchače tohoto vysílání, tohoto pořadu, aby si sami řekli, jak je to možné, že
pokud se zase vrátíme jenom velmi lehce, lehkým obloučkem zpátky České televizi, jak je možné, že já platím, řekne se, já platím nějakých těch 135 korun měsíčně té televizi a ona vypouští dezinformace, ona mi tady se pohybují vlny migrantů, tady se pohybují džihadisté, jo, řekne si občan, tady se prostě okolo mě pohybují džihadisté v mojí zemi a já slyším něco úplně jiného z vysílačky České televize, já slyším pořád něco o Rusku. Jak je to možné? Co pak jsme všichni ublbej na tom dvorku? A právě ty volby měly oddělit zrno od plev. A proto je to tak důležité, že se naopak ukázalo, že je mnoho důvodů si myslet, že ten dvorek není dvorek, ale je to obrovský mohutný dvůr, kde jsou miliony a miliony lidí, kteří skutečně tam tancujou jako blázni ke své vlastní záhubě. Já si totiž stále nedokážu vysvětlit, jak je možné, že Andrej Babiš získal tolik hlasů, že získal tolik procent. Nedovedu si vysvětlit, že z alternativních struktur se dostala do sněmovny jenom jedna jediná strana, myslím SPD, že se to nedostali další subjekty, že tolik lidí, i když skončili daleko za Andrejem Babišem, ano, řekněme, to je pravda, skončili daleko, ale za Andrejem Babišem, když nepočítáme SPD, skončilo dalších 7 subjektů, které se staví k migraci buď ambivalentně, anebo dokonce jí vítají. Takže co je špatného s českou společností? No, špatného je, že už je dávno přeprogramovaná. Minimálně mladší ročníky, takzvané sprosté slovo mileniálové, znamená lidi narození okolo, nebo před a těsně po tisíciletí, okolo tisíciletí. A to jsou mladí lidé, kteří už vyšli nebo prošli tím zglajšaltovaným polistopadovým školstvím, multikulturně inkluzivně nastaveným, kteří se kamarádili s těmi Cikány a s těmi Araby a s těmi Vietnamci a s těmi Ukrajinci a s těmi všemi dalšími. A zkrátka už jim to nepředstavuje nebo nepovažují prostě migraci za něco nebezpečného. Do chvíle, než jim třeba vybuchne, já nevím, vlak vagonu v metru a přijdou kvůli tomu o život. A nebo to nebudou ani vědět, že přijdou o život, ale třeba se zraní nebo přijdou o ruku, o nohu, o oko, o cokoliv. Tak potom jako najednou začnou říkat, pane Bože, zachraňte nás. Budou se obracet na stát a co udělá stát a co budou dělat lidé? No budou postupovat přesně podle procesu, které probíhaly ve Francii. Budou točit na vládu a řeknou vládě, vládo, ochraň nás. A vláda přesně na tady to čeká. Přesně na tohleto. Protože bude moci utáhnout šrouby, bude moci nabrat více policistů. Všimněte si, jak všichni pořád říkají i v České republice, před každými volbami. Chceme více peněz pro policii. Tohle to, když říká jakákoliv strana, tak já říkám, pán Bůh s námi a zlé pryč a od takové strany honem rychle pryč. Od takové strany okamžitě utíkejte. Protože ta sleduje omezení občanských práv. Já vím, že mnoho lidí se dívá na tady ty věci, jako že je třeba honit, já nevím, lupiče a zloděje a násilníky, to je všechno pěkný, ale to není kvůli tomu, zdaleka ne, protože většina těch tzv. Recidivistů, protože jsou recidivisté, stejně sedí pořád v kriminále a kvůli tomu není třeba mít v republice desítky a desítky tisíc policistů. Čemu pro Boha? No kvůli tomu, aby byla udržená kontrola nad nějakým systémem. To znamená, aby byli stále pod kontrolou lidé, aby nedošlo náhodou třeba k nějakým demonstracím, kde by lidé chtěli se domoci například svých práv. Když jsou lidé na svých právech umenšování, uzurpování. Jako například v různých problematických komunitách, na různých sídlištích v severních Čechách, v Litvínově, ty kauzy, jak tam byly demonstrace,
problémy. No a když tam byly demonstrace proti nepřizpůsobivým obyvatelům, proti cikánům, tak tam přišly tisíce policistů a obrátili se směrem čelem k místním obyvatelům, aby chránili problémové etnikum, aby chránili ty Romy, ty cikány tam. Takže ten systém pokaždé, když vlastně někdo se cítí ohrožený, tak hledá jakoby ochranu někde u systému, někde v režimu, což je naprosto špatně. Je to takové to ovčí nastavení myšlení člověka nebo voličů. Však se podívejte na Francii, tam je to úplně krásně vidět. Možná se zaregistrovali tu informaci, že francouzská vláda řeší velký problém v poslední době. Bylo to i na mainstreamu, bylo to na iDNES.cz minulý týden článek, že francouzská vláda řeší problém sebevražd policistů ve Francii. No, jenže už v tom článku, teď nevím, jestli to psal pan Manert, nebo nevím, od jakého autora to bylo, ale tam v tom článku zkrátka chyběl důvod toho, proč to tak je. Protože policistům v roce 2014 francouzská vláda sebrala zbraně. Nechala jim jenom paralyzéry, které mají jenom jeden výstřel, mimochodem, jenom na jednu osobu. Jsou ty tasery. A nechala jim obušek. No a podívejte se na videa z hořících pařížských ulic a v Marseille, jak utíkají ti policisté, no protože proč, no protože nemají střelnou zbraň, nemůžou se bránit, no a ti muslimští mladíci, ti výtržníci, ty to dobře vědí, oni jsou ozbrojení, oni mají nože, oni mají zápalné lahve, molotov koktejly, takže policisté se cítí ohrožení na životě a tam je třeba to video vidět, nebo je tam krásně vidět to video, jak v té ulici ten policista, jak ho do něho mlátí. Měli jsme to video i na Aeronetu. Oni do něho mátí a on se vůbec nebrání, ten policista. On má sice nějaké ty chrániče, takové ty provizorní, a vůbec se nebrání, bojí se ohnat, aby je nerozčílil, ty výrostky muslimské. Rychle, honem rychle, zaleze do auta a chce odjet a rychle odjíždí a oni mu stejně ještě těma baseballkama rozmlátí v okno a na autě a všechno a on potom rychle ujíždí pryč. Zkrátka, to je anarchie. Bojí se zkrátka zasáhnout. No a teď si vezměte, že ten člověk je tady tomu stresu, ten policista je tomuto stresu vystavený každý den. Dělají mimochodem hodně přes času. A nemůžou dát výpověď u policie, protože mají profesní smlouvu, tam jsou potom, oni kdyby dali výpověď, tak přijdou o státem garantovaný důchod, francouzští policisté. Jo, oni nevím, to máte jako, myslím, i v české armádě je to stejné, že i myslím u policie, že máte nějaké výsluhy a když odejdete dřív, tak ztrácíte nárok. Takže on nemůže dát výpověď, on tam musí odsloužit dávným těch 10 let, no ale někdo to prostě nevydrží, někomu z toho přeskočí, protože každý den riskuje svůj život, každý den mu hrozí, že se nevrátí domů za svojí manželkou a svojima dětma. Takže mu z toho přeskočí, neví kam, ví, že nemůže dát výpověď, přišel by o rentu, o výsluhy, přišel by o práci, byl by nezaměstnaný, neuživil by rodinu, nesplatil by hypotéku, manželka by se s ním možná rozvedla. Ale práci, kterou dělá, je tak vysilující, že prostě jí psychicky nezvládá, každý den mu jde o život, takže je ve stresu, je v presu. No a tohle to každý psychiatr ví, co to znamená. Jestliže jste jakoby od jedné zdi ke druhé a nemůžete se pohnout, no tak lidé ztratí nervy, zkrátka upadnou do hluboké beznaděje, no a šáhnou si na život. No a potom jako se někdo diví, že prostě teď řeší francouzská vláda velké procento sebevražd francouzských policistů. No tak samozřejmě, když vláda nezajistí bezpečnost ani těm, kteří mají ten pořádek chránit, nebo tu bezpečnost, sebere jim ty zbraně, no tak se potom nemůže divit, že zkrátka dochází k takovým věcem, jako jsou sebevraždy francouzských policistů. No a já se jenom dívám na to, že když třeba co probíhá v Evropské unii, omezení přístupu ke zbraním, aby lidé se k těm zbraním dostali ještě obtížněji než normálně. No proč? No aby se nemohli bránit před těmi hordami muslimů, kteří jednoho dne
skutečně zaplaví celou Evropu. Nebude to izolováno pouze na některé, já nevím, města nebo velká města dnešní západní Evropy, ale postupně ti muslimové se rozlezou do celé západní a střední Evropy. A co to bude potom znamenat? No, mnoho lidí, kteří vyjdou a budou mladí a budou relativně mladí a vyjdou systém onoho nového školství, novosystémového školství, inkluze, no tak budou na tuto situaci navyklí. Protože když se podíváte na ta videa z Francie, tak si dobře všimněte, že tam ty auta zapalují nejenom muslimové, ale i normálně bílí Francouzi, kteří jsou kámoši s těmi muslimy. Jsou kámoši ve zbrani a z jakého důvodu? No protože jak ti muslimové, jak ti mladí muslimové, tak i ti mladí bílí Francouzi nemají práci. A spolu s nasunováním čtvrté průmyslové revoluce té práce bude ještě méně. To všichni víme, o tom jsme mluvili minulý týden. S tím, jak bude prosazována elektronizace státní správy, těch lidí bude ještě více, co budou bez práce. A nových lidí, nových studentů, kteří budou vycházet ze škol, bude ještě více. A bude se prodlužovat odchod do důchodu. No a kde budou ti lidé zaměstnaní? Takže bude nepracujících a nezaměstnaných ještě více. Méně sociálních jistot. Až dojde ke zhroucení systému. Globalisté to vědí. Že dojde přetahování o zbývající zdroje. No a právě proto chtějí tady ten rozpad a rozvrat nebo mu zabránit tím systémem přerozdělování té minimální mzdy, té nepodmíněné mzdy, nepodmíněného příjmu, aby bylo zabráněno takzvané globální revoluci. Protože zatím, co jsme znali revoluce, jednotlivé revoluce, tak byly vždycky jenom lokální. To byla ruská revoluce, francouzská revoluce, americká revoluce, boj o nezávislost. Tak vždycky byly tyto revoluce izolovány. Ale v okamžiku, kdy dojde k něčemu, co říkají nebo nazývají globalisté globální revoluce, globální rozvrat bezpečnosti, sociální bezpečnosti, tak v tom okamžiku zaniká civilizace, protože nastane přetahování o zbývající zdroje v panickém úprku za přežitím. A panický úprk za přežitím, to vidíte třeba dneska na Indii, na březích Gangy, když se zvedne hladina, tak ty ženy tam vždycky přiběhnou a začnou vytahovat vlastně ty kádě s tím prádlem a perou v té řece to prádlo, tohleto všechno. A oni rvou se o to nejlepší místo u té vody, aby si mohli vyprat. No protože Indů je miliarde, tak zkrátka toho místa okolo té Gangy tam není tolik. Takže ty, kteří vlastně nemají ty lokty, tak zkrátka si nevyperou v té řece. To je jenom takový obrázek, děsivý obrázek toho, jak vypadá přelidněnost, jak vypadá boj o základní elementární zdroje. A já bych chtěl říct hlavně důležitou jednu věc. Možná si pomalu všímáte, jaké problémy začínají v České republice s pitnou vodou. Hlavně na jižní Moravě. A tady je třeba přijmout určitý systém sociální bezpečnosti pro Českou republiku a provést znárodnění všech vodáren v České republice, dokud je to ještě možné, řekněme, z politicko-taktických důvodů, protože i v Rusku se připravují různé zákony na ochranu vodních zdrojů. Oni vědí samozřejmě, že k čemu dochází, k čemu se blíží. Tohle je důležité, takže pokud například plánujete, že si budete stavět někde nějaký pozemek, zajímejte se především o vodohospodářskou mapu, to je dneska velmi důležité, a dívejte se především na zdroje podzemní vody, na jejich dlouhodobý stav, protože od toho bude nejvíce odvozována cena pozemků v příštích 15 letech v České republice. To je interní zdroj, který máme od makléře z České republiky. To je velmi zajímavá informace. A něco to znamená. Něco velmi nepěkného to znamená. Takže já bych se na to díval, řekněme, z toho globálního hlediska především tak, že teď už ani nejde o to, kdo bude mít
já nevím, lepší auto, nebo větší barák, nebo bude mít, já nevím, větší bazén. Ne, teď je to o tom, jestli budete mít na svůj důchod, jestli budete bydlet v bytě nebo v domě, anebo jestli budete pod mostem, jestli budete mít vůbec nějaký starobní důchod, jestli, když ho mít nebudete, jestli si na něj našetříte, když dojde ke zhroucení solidárního systému, který dosud nebyl reformovaný, nikde v Evropě ani v České republice, nikde nebyl reformovaný, tak jakým způsobem třeba v důchodu se člověk uživí? A tyhle ty otázky nebo tyhle ty problémy podle mého názoru úplně převyšují takový ten krátkodobý rámec toho viditelného, co je vidět okolo nás, to znamená migrace. No, ti lidé utíkají z těch prostorů, ve kterých žijí, samozřejmě z ekonomických důvodů. Ale ty ekonomické důvody jsou mnohdy v těch arabských zemích nastavené právě na zdroje pitné vody, mimochodem. To je taková zajímavá věc. Například v Mozambiku, tam právě je teď v poslední době obrovský nedostatek vody a i tady v Německu vlastně se říká, že je daleko větší množství vlastně migrantů nebo azylantů z Mozambiku, protože jsou tam problémy teď v posledních asi 5 letech s dostatkem pitné vody. Mají tam třeba krávy, mají tam tyhle ty věci a zatím se jako starali o to, že tam mohli jako přežívat nějakým způsobem, ale pochcípali jim krávy, protože v Mozambiku není žádný sociální systém, no tak je to donutí k migraci. Takže ano, řekněme, klimatické změny v některých oblastech planety způsobují a nastartovávají mohutné přesuny obyvatelstva. To je, nemusí to mít naprosto nic společného s takzvaným, já nevím, globálním oteplováním. Nebo že je to zapříčiněno vlivem nebo působením člověka. Vůbec ne. Zkrátka jsou určité fáze, jsou určité zemské a sluneční cykly a bez ohledu na to, jestli člověk by byl přítomný na planetě nebo by člověk nebo lidská rasa úplně zmizela, tak tyto cykly se budou opakovat a jakákoliv rasa, humanoidní rasa na planetě se bude muset přizpůsobit, adaptovat změnám klimatického podnebí a nebo zkrátka zahyne. Protože když se podíváme na Darwinovu teorii a můžeme si o ní myslet cokoliv, jestli je validní nebo je uměle nastavená, tak minimálně v jedné věci má pravdu a vždycky přežívá nejsilnější druh, který se dokáže nejlépe adaptovat. Není to ten, který má největší zuby. Tygr šavozubý vymřel. Nedokázal se adaptovat. Stejně Tyrannosaurus rex nedokázal se adaptovat vysokému obsahu oxidu uhličitého v atmosféře. Takže se udusil a popadali všichni po dopadu meteoritu a tak dále a tak dále. Takže ta velikost nehraje roli, ale zkrátka, když se dokáže organismus přizpůsobit změnám, tak přežije, já nevím, dlouhé celé věky a já nevím, geologické doby. Dneska takové šampiony v přežívání známe a známe ze zoologických zahrad a z různých tropických oblastí, to jsou krokodýly. Jsou prehistorická zvířata. Stejně tak prehistorická zvířata jsou v obyčejní šváby, kteří mají odolnost dokonce i proti velmi vysoké radiaci. Takže dokázali se adaptovat a přežít jednotlivé geologické údobí nebo dlouhá geologická období. A teď je otázka, jestli člověk dokáže to samé. No a člověk není tak adaptabilní, takže se hledají cesty, o kterých víme, že to jsou cesty syndikátu směr nahoru, směr dolů a singularita do jiného nosiče vědomí. To jsme o tom už jednou hovořili, cesta nahoru, kterou zajišťuje pro globalisty v současné době Elon Musk a konzorcium, které za ním stojí, finanční konzorcium. Druhá cesta je směrem dolů. Tuto cestu ještě donedávna garantovali Scientologové
scientologická církev, nicméně tam je to teď trochu v jiné pozici. A právě třetí cesta, to je cesta toho absolutního nebo technologického přežití, singularita, přenesení myšlení člověka do kybernetického organismu, zachování myšlení jako jediná entita člověka, jediná v podstatě definice člověka je jeho myšlení, jeho vědomí, které je přítomné v neurální síti v mozku. Bude snaha v příštích 20 letech určité prvky tohoto vědomí překopírovat do určitých kvantových systémů, to znamená, abyste si mohli povídat sami se sebou. To je, myslím, velmi důležité pro rozvoj a schopnost přenesení lidského těla do počítače. Bude minimálně příští 20 let bude o tom, jakým způsobem nakopírovat do kvantových počítačů část vašeho vědomí, abyste se mohli skopírovat do systému kybernetického organismu. Ale to by bylo na jinou diskuzi. Já bych ti předal Vítku, předal bych ti slovo Vítku, aby si k tomu také něco řekl, protože jsme se odklonili hodně, hodně od tématu. Ano, jasně, VK, já jenom připomenu, že ohledně vodních zdrojů, vysychání vody v České republice, privatizaci vodáren a snaze o jejich návrat pod státní správu nebo do rukou státních správ, jsem měl pořad s vodohospodářem inženýrem Radkem Novotným, kterého Veolie mimochodem žaluje za způsobenou ztrátu zisku díky jeho aktivitám. Takže chystáme sérii právě v rámci Voda 300 a dalších aktivit Radka Novotného, takže dívejte se nebo sledujte program Svobodného vysílače. Určitě tam najdete více o tomto chystaném pořadu, protože to je velmi důležité téma, přesně tak. Dále, ty jsi tu zmínil tu Francii. Vzpomínáme si určitě na říjen 2016, kdy si policisté ve Francii vyšli do ulic, aby protestovali proti vlastní bezmocnosti. To už je vyloženě tragédie, když sami policisté demonstrují vlastní bezmoc. Tam šlo v podstatě o to, že 14. října 2016 si policejní odbory hodně naštvaně stěžovaly na zranění dvou svých důstojníků v notoricky známé no-go zóně na jihu Paříže, když jim muslimové hodili do policejního auta molotovův koktejl. V tom zapáleném autě se potom dva důstojníci pomalu smažili k smrti, protože je 20 až 30 lidí drželo pasti, 20 až 30 muslimů, arabů drželo v pasti a nedovolili jim utéct z toho hořícího vozu. A vysvobodili až potom dva další policisté, všichni čtyři utrpěli zranění, jeden důstojník byl převezen do nemocnice ve stavu na pokraji smrti. Oni se v podstatě smažili v tom autě, ze kterého nemohli utéct a nemohli si jakkoliv bránit právě těmi střelnými zbraněmi a tak dále. A tehdy poprvé sami policisté vyšli do ulic, aby demonstrovali svou bezmoc z násilí, kterému čelí. A na prefektuře, francouzské prefektuře, policejní prefektuře nemají zastání. No a teď začátkem února 2017 si taky vzpomínáme, odehrálo se to v lokalitě město 300, to je lokalita nechválně proslulá především díky všudy přítomným překupníkům drog. Tak tady policie zatkla tři muslimy, kde jeden z nich, známý jen pod jménem Teo, určitě si vzpomínáme na toho Tea proslaveného, ten obvinil policisty ze znásilnění, kde ho měl jeden policista znásilnit do konečníku obuškem a v jeho výpovědi pro televizní stanici BFM. To je taky nesmysl, protože mladík se při zatýkání choval velmi agresivně, ten muslim. Policistu praštil do obličeje, zásah obuškem byl vedený proti jeho nohám, aby nemohl kopat. A zdravotní prohlídka potvrdila policejní verzi a všechny tyhle incidenty vyústily v pouliční války, peklo, molotovovy koktejly. Policie je filmována, jak jsou její příslušníci naháněni autem, jsou mláceni železními tyčemi a dokonce těžkými balóny. To jsou takové ty kovové balóny z francouzské oblíbené hry Petang. Jen na Valentína 14. února bylo nahlášeno 47 zapálených policejních aut a o dva dny dřív to bylo 34 zapálených aut. Jo? Takže jestli, vážení policisté, pokud nás posloucháte, a co vy jistě posloucháte, tak jestli chcete takhle dopadnout, tak určitě nás
poslouchejte vaše velící důstojníky, když nás budou chtít nějakým způsobem potlačit v rámci demonstrací a protestu právě proti tomuto stavu, aby u nás nebyla postupně tato realita běžným životním standardem. Ale já bych se přesunul teď ke konsekvencím kolem 5 dní návštěvy Miloše Zemana, protože už máme jenom pár minut do celé v Rusku, ať jde o jeho setkání s Vladimírem Putinem v Soči, návštěvu Jekaterinburgu nebo Moskvy. 140 podnikatelů v celkem 3 letadlech, podepsáno 9 kontraktů za 20 miliard korun. Prezident Zeman také vyznamenal veterány, kteří se účastnili osvobození Československa za druhé světové války, poukazoval na překreslování, přepisování dějin, kdy v podstatě bývá tato role sovětské armády upozaďována. Jak by si VK zhodnotil návštěvu prezidenta Zemana na tuto její praktickou část? Prosím, vynechme teď ten nešťastný článek Leonida Maslovského o srpnu 68, na to se podíváme zvlášť za chvilku, pokud zbyde čas, ale abychom nekontaminovali výsledky této návštěvy. Čím byla tato návštěva výjimečná a co by mělo upoutat naší pozornost na této návštěvě? Co je z toho důležité? No, tak tam bylo vysláno příliš mnoho symbolů. To by bylo opravdu na velmi dlouhý pořad, na dlouhé spojování souvislostí. Já považuji návštěvu Miloše Zemana za potvrzení onoho postavení Pražského hradu, které jde směrem na východ, to znamená směrem ke spolupráci s Ruskou federací a s Čínou. To je to potvrzení Miloše Zemana před nadcházející kandidaturou a nadcházejícími volbami prezidenta České republiky po novém roce. Takže Miloš Zeman si v podstatě nastavil minimálně mediální obraz takovým způsobem, že pomohl zajistit zakázky za téměř 20 miliard pro české podniky. To je to zásadní. To je to zásadní číslo, se kterým se teď může Miloš Zeman ohánět, může argumentovat během následujících prezidentských volebních debat, může říkat, já jsem zajistil toto pro české podniky. A co jste udělali vy, panáčkové? Co vy jste udělali pro Českou republiku? Kolik miliard korun, ze kterých budou profitovat české podniky, česká zaměstnanost? Může se to převést i na počty pracovních míst. Doufám, že jeho realizační tým, myslím pana Zemana, dokáže toto převést i na další čísla, aby ukázal, jak pomohl posílit zaměstnanost v České republice, kolik pracovních míst bude díky tomu mít práci. Takže toto je to pozitivní. To negativní, co já tam vidím, tak je odpor oné zase opět České televize, havlistické fronty, která se snaží devalvovat výsledek této skutečně úspěšné pracovní cesty Miloše Zemana do Ruské federace takovým způsobem, aby pokud možno byla zdiskreditována nejenom koncová výsledovka celé návštěvy, ale především, aby byl zdiskreditován samotný Miloš Zeman jako někdo, kdo si dovolil v dnešní protiruské, hystericky nastavené společnosti v České republice, jak si mohl dovolit odjet na státní návštěvu Ruské federace a jak si mohl dovolit podávat si ruku s Vladimírem Putinem v Soči. Jak je to možné, kde se to bere, že najednou zkrátka si dovolí, já nevím, 2 měsíce nebo 3 měsíce před volbami zkrátka takovouhle cestu. Já jsem přesvědčen o tom, že tahle ta cesta sledovala jeden zásadní cíl, posílení voličské základny Miloše Zemana, ubezpečení voličů o tom, že Miloš Zeman stále je v dobré kondici, aby mohl být státníkem, protože vypadal velmi dobře na všech těch jednáních. Nebyl tak unavený, tak strhaný, jako jsem ho viděl, já nevím, někdy 2 týdny zpátky na televizi. Tohle to dopadlo velmi dobře.
My se k tomu vrátíme, k tomu problematickému výroku v roku 68, to samozřejmě za chvíli, ale já kdybych měl ještě něco zhodnotit, tak bych především si všiml jedné věci, která mě trochu zarazila, a to byl právě ten, nebo bylo to to setkání Miloše Zemana s Vladimirem Putinem v Soči. Tam totiž při tom povídání nebo řekněme při té tiskové konferenci, jak tam sedí u těch stolečků, mi připadalo, že Vladimir Putin je velice otrávený a velice se nudí. Nevím, jak to připadlo někomu jinému, mně to připadalo, že se strašně nudí, že je neuvěřitelným způsobem otrávený. Já nevím, je možné, že měl jiné myšlenky nebo ho trápilo něco jiného Vladimira Putina, a nemělo to nic spojitého s tím, co říkal Miloš Zeman. Každopádně některé výroky Miloše Zemana považuji lehce za nešťastné, které působily, když to řeknu, trochu jako podlézání Vladimíru Putinovi. A teď nechci používat slovník, já nevím, všech těch českých televizí a dalších, ale nevím, jaký měl smysl tam zdůrazňovat, až tedy kromě toho, že řekl, že zvítězili jste v Sýrii, takže vám jako gratuluji, to je v pořádku, ale řekl tam třeba, že se mnou letělo do Francie 14 podnikatelů a teď si letělo se mnou do Ruska, tady k vám 140 podnikatelů, tudíž Rusko je 10krát významnější, respektive Francie je 10krát méně významná než Ruská federace, takže jako měli byste si toho vážit. Jako v tom smyslu to bylo jakoby řečeno, že vidíte, jak je Rusko důležité pro české podnikatele. Já se obávám, že tohleto nebylo šťastné, protože myslím si, že trošku znám ruskou povahu, ruskou mentalitu. Rusové tohleto nedokážou pochopit jako ocenění. Tohleto, když řeknete rodilému Rusovi, tak on to nepochopí jako ocenění, jako nějaký appraisal nebo prostě něco, co by jako oceňovalo vaši pozici, ale spíš to působí jakoby nepatřičně, nepřístojně, protože Rusové to považují za něco, že jsou srovnáváni s nějakým slabším soupeřem a považují to lehce za urážku. Jo? Tohle to je ruské myšlení. Já na to upozorňuji, protože vím, že Rusové mají jinou mentalitu a jinak dokonce přemýšlí nad vtipama. Vůbec nerozumí třeba českým vtipům. Vůbec. Nedokážou je pochopit. Protože mají úplně jiné myšlení. Já opravdu varuju, pokud někdo, i když ovládá dobře ruštinu, aby se nepouštěl nikdy do vtipů nebo do žoviálního žargonu, jako bohužel dělá někdy Miloš Zeman, protože Rusové to nedokážou pochopit. I mají trochu jiné myšlení. Způsob třeba vtipů nebo humoru u nich je nastavený úplně jinak. A to, co tam zaznělo třeba i ve vtipku od Miloše Zemana, to byl ten závěr o tom pivu, to bylo naprosté diplomatické faux pas. Protože bylo vidět, že Vladimír Putin to naprosto nepochopil. Protože srovnávat nějaké pivo a jogurty ve vysoké diplomatické politice je diskreditace nejvyšší politiky, na kterou si Rusové strašně zakládají. Já nevím, jestli Miloš Zeman to ví tohleto, ale Rusko se považuje za jednoho z hlavního garanta takzvané vysoké diplomacie. Mají na to dokonce prestižní školu, školský institut v Moskvě, MGIMO, který přímo, tam se přímo učí diplomaté, mezinárodní diplomaté z více než stovky zemí světa, jak se dělá diplomacie, a diplomacie se nestaví na úroveň piva ani jogurtu. To tam bylo vidět, že Vladimír Putin je z toho opravdu úplně rozhozený, a i když se snažil trošku jako to odlehčit, že dobře, když teda zůstane pivo, tak něco vymyslíme i s těma jogurtama, ale to bylo naprosto nepřístojné, protože přesně tohle to je ten moment, kdy Rusové to nedokážou pochopit. Oni mají jinou mentalitu. Já na to musím upozorňovat pořád, když někde sleduju, že někdo přijede do Moskvy a říká
Já říkám, co to povídáš, tohle to vůbec před Rusama neříkej, to nemůžeš říkat takovéhle věci, oni to nepochopí, nikdy to nepochopí. Jedeme linku montovat tohleto a prostě tam se s hlavním prostě šéfem o tom něco vypráví prostě o blondýnách. Já říkám, tohle to neříkej, to nemůžeš říkat, protože takhle oni mají jiný uvažování, mají úplně jiný myšlení. To, co je vtipné pro nás jako pro Čechy, tak je naprosto nepochopitelné a bizarní a nepřístojné prostě pro ty Rusy. Takže tak jestli jsem teda z něčeho trošku jako rozhozený, tak jsou prostě určité konotace, které mi tam prostě nevyzněly, které se do Ruska a do ruského prostředí rozhodně nehodí v žádném případě. Ale jinak, co se týče z pohledu z České republiky, tak ta schůzka dopadla výborným způsobem, protože zakázky za téměř 20 miliard jsou tím hlavním úderným bodem, tím garančním mechanismem toho, že Miloš Zeman si může naprosto jasně říct, já jsem dokázal zajistit pro občany a pro obyvatele a pro pracovníky v České republice tolik a tolik pracovních míst překočteno na peníze nebo na pracovní místa, takže tohle je to pozitivní. Tím bych to asi ukončil, to zhodnocení minimálně z mé strany, a dostali bychom se potom ještě i k tomu roku 68. Ano, ano, já jenom k tomu ruskému humoru, totiž já jsem dělal rozhovor asi před 4 měsíci s profesorem na Moskevské univerzitě, on tam vyučoval v rámci Ruska, i s Bárou, která se rozhodla přestěhovat za ním, Petr Vorotincev. A on mi vyprávěl takový ruský vtip, který je velmi dobrý, ten se mi hodně líbil. Když volá Vladimír Putin Donaldu Trumpovi, on zvedne telefon a mu říká, tak Donalde, víš, že my vám zabereme Aljašku? A Donald Trump říká, aha, tak to jsem nevěděl, já myslím, že jste zabrali Krym. Víš, jak se bude jmenovat ta Aljaška? Ice Cream. No, jasně. No, ale oni mají ten cynický, takový cynický, jo, smysl pro humor, akorát, že takové ty drobné niance oni nepochopí. Já bych to nenazval cynický, já bych to nazval spíš sarkastický humor. Oni mají rádi sarkazmus. Jo, sarkazmus. A to je přesně ono, protože oni ví, že k čemu by to vedlo. To by vedlo naprosto totální anihilační válce, jo, ale tohle to takhle, jo, přesně, jak to říkáš, tak oni to mají prostě jako ve zvyku, jako, my bychom to třeba ani nepochopili, já jsem slyšel několik ruských vtipů, které nebudu tady vůbec citovat, protože mi vůbec nepřipadají vtipné, dokonce jsem se přiznám teda smutně, ale vůbec jsem je ani nepochopil. A to jsem, potom jsem si nechal vysvětlit a jsem to konečně pochopil, ale jak říkám, prostě jiná kultura. Jo, jiná kultura, to zkrátka nemůže se aplikovat české švejkovské myšlení takzvaných smějících se bestií na ruský ortodoxní diplomatický pragmatismus. Takhle bych to asi takhle řekl. Do vysoké politiky před ruskými diplomaty tohleto nikdy nevytahovat nějaké vtípky, protože tam přesto vlak nejede. Maximálně vtipy, takové ty neutrální vtipy o počasí. Dneska prší, ale mohlo by svítit slunce. A tomu se zasmějou. Jo, tomu se zasmějou. To, jako, jo, to je ten vrchol povoleného diplomatického vtipu, ano. Který vůbec není vtipem. Je to suchý, že to suší být nemůže, no. Ale to je to, co je tolerováno. No, ale jak říkám, Miloš Zeman je opravdu silně žoviální, on chce odlehčit atmosféru, všude mu to funguje, všude mu to berou, ale já jsem si všiml, že on to zkoušel i na Číňany. Ty jsou na to úplně stejný, Číňani. Tam je to dokonce úplně, tam je to daleko, dokonce ještě, bych řekl, ještě horší. To je tam vůbec dokonce, oni to považují jako za nepřístojnost. Tam vůbec dokonce ani v tom protokolu říkají no jokes, žádné vtipy před Číňanama, protože by to třeba špatně pochopili jako znevážení pozice. Takhle, znevážení pozice. Protože oni, když tam jedete dělat jakýkoliv biznis, tak oni na vás pohlížejí z pozice toho, kdo žádá. Jo? Ano, ne, kdo nabízí, ale kdo žádá. Žádat,
že, jo, z pozice prosedníka, ano, z pozice prosedníka, že žádáte o jejich jejich blahoskloné povolení k tomu, že můžete tam udělat nějaký biznis s nima, jo, že můžete, že vám do toho dají nějaké peníze, nějakou investici, takže vy žádáte. Tam se vůbec nesmí tahat žádné žoviální, žádné věci. Já vím, že Miloše Zemana na to upozorňovali, tam nebyl žádný exces, žádný lapsus, ale v tom Soči, tam na té tiskovce, tam to s těma jogurtama, pivama bylo opravdu nešťastné. Takhle bych to uzavřel. Fajn. A ten 68. zvládneme třeba, když se na to někdo z posluchačů zeptá. Nebudeme zdržovat, máme celou hodinu, Jirko, dáme tam nějakou pauzu 9-10 minut a potom bychom pokračovali. Já jenom budu reagovat na SMSku, která mi přišla od Romana z Loun. Romane, Jirka tady řekne telefonní čísla, já nevím, jestli Studio Klatovy je právě v tom odkazu studia, které máme na stránkách svobodný.cz, tak tam jsou studia, tam by mělo být uvedené i telefonní číslo na Studio Klatovy. Nevím, jestli tam to je, mělo by to tam být, ale Jirka samozřejmě ta telefonní čísla po písničkách oznámí, takže určitě, vážení posluchači, budete vidět, kam volat. Jirko? Ano, takže jsem připraven, a nevím, jak to děláš, ale opět jsem připravil dvě písničky, které zaberou 9 minut, takže po 9 minutách. Jasně. Od Sergio Tan Kiana, kdyby se vám to líbilo, Empty Walls a Money, takže za 9 minut. Přijdeme do třetí části, kde budou otázky a odpovědi na pana VK. Je to tak, Vítku? Je to přesně tak. Takže hezký večer a těšíme se na vaše dotazy. Nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Pověste ho vejš, ať se houpá, pověste ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý večer, stále posloucháte svobodný vysílač CS, pořad s panem VK a Vítkem z Tapina rádia a je tu třetí část otázky a odpovědi. Samozřejmě data můžete, řeknu data, jak řekl Vítek před písničkama, číslo telefonní je 775-085-304 a e-mail je studio.klatovy@gmail.com, ale dost posluchačů už to vědí a už jsem dostal pár e-mailů, takže ale na začátek stejně předávám slovo Vítku, slyšíme se. Já děkuji, Jirko, samozřejmě zdravíme po třetí tebe, posluchače i pana VK. Já jenom si nemůžu odpustit neříct na začátek tři hlavní věci kolem toho článku Leonida Maslovského ohledně srpna 68. Tak jestli, vážní posluchači, můžete chviličku strpení v rámci telefonátů, tak jen za prvé, Vladimír Putin v Praze 1. března 2006 přejal morální odpovědnost za tuto událost způsobenou Sovětským svazem. On se omluvil v rámci tiskovky s Václavem Klausem tehdy ještě 1. března 2006. Informační deficit mainstreamu je naprosto jasný, jednoznačný, nikde tato informace není zmíněna. Za druhé, v Rusku je celkem 219 kabelových programů, kanálů, ale česká extremistická pravice
sleduje a monitoruje zrovna jakýsi kanál Krásnaja zvezda a zrovna ho pražská galérka sledovala v čase uveřejnění onoho článku na jejich serveru. Je celkem zajímavé sledovat, jaké divácké priority mají čeští novináři a extremističtí pravicoví politici. Já jim říkám extremističtí, protože mají tolik procent, že jsou na okraji politického spektra. Kdo je na okraji, ten je extremista, takže proto jsou extremističtí, jako Ivan Gabal, P.H. Kalousek a tak dále. A konečně za třetí evropské hodnoty, korporátní média, extremističtí pravicoví politici neustále vytýkají alternativě nám, že šíříme proruskou propagandu, ale jediným, to si všimněte, vážení posluchači, jediným, kdo šíří proruské články, je aktuálně mainstream, který do zblbnutí opakuje znění článku z ruské televize Zvezda. Takže je hezké, jak se mainstream chytil do vlastní pasti, když oni sami šíří ruskou propagandu, šíří ruské články a z téhož obviňují alternativní zpravodajské servery. Tak máme už nějaký telefon, Jirko, nebo ještě nemáme? Zatím ne. Nemáme. Tak VK, jak by si komentoval tuto mediální bublinu špičkově zinscenovanou, synchronně načasovanou v koordinaci s českými korporátními médii? Nebo co bylo podle tebe cílem publikace tohoto článku? No, tam jde o jinou věc. Rusové mají přístup do archivů z roku 68, které zatím nejsou přístupné českým historikům. Tam totiž budou některé věci, které asi hodí granát do iluzí o roku a o srpnu 68. Minimálně některé informace, které máme, tak já nebudu do toho vrtat, protože oni ty informace budou v dohledné době uveřejněny, Moskva uveřejní určitou část, určité penzum těchto informací příští rok na jaře minimálně. Nevím, jestli všechno, ale něco bude uveřejněno a tam se budou tam informace o operaci Viking, budou tam informace o tom, jakým způsobem pan... Ne, nebudu uvádět jméno, dozvíte se, abych něco co je momentálně utajené, tak to by bylo zase už příliš nebezpečné, ale zkrátka, když si jenom představíte to, co by bylo, nebo to, co nastalo v roce 89, by přišlo už v roce 1968. Ty procesy byly nastaveny tehdejším výkonným politběrem u VKSČ, pan tehdy ještě i okolo nejenom pana Dubčeka, ale dalších politiků, nastavení na tehdejší podniky zahraničního obchodu, systémy plán tehdejšího ústředního výboru KSČ na procesy takzvaného podmíněného výjezdního povolení pro podnikatelský sektor, pro maloživnostníky, což bylo v plánu, tehdejším akčním plánu. To jsou informace, které dneska ještě nemají ani informace, ani čeští historici. Určité navracení majetku církvím v roce 68 už bylo chystáno. Tohle to všechno bude uveřejněno a já se dívám na ten článek Zvězdy jako na článek, který popisuje předčasně některé informace, které zatím nebyly uveřejněny. Takhle opatrně se k tomu vyjádřím, protože já tady nechci někomu dělat nějaké iluze roku 1968, nechci bourat představy o tom, jak tehdy všichni bojovali za svobodu. To v žádném případě ne. Jestli někdo tenkrát si myslel, že probíhaly některé procesy samovolně, odstavení pana Novotného, systém útoku od poslechu rodiny pana Novotného prezidenta, od poslechy, jak ho poslouchávala STB, tehdy použila ho k tomu, aby odstoupil z funkce, aby byl odvolán, on nechtěl. Potom proběhlo hlasování, byl do čela zvolen pan Dubček. Už tehdy STB pracovala na odstranění takzvaného tvrdého komunistického jádra. Toto jádro požádalo o pomoc tehdejší vedení v Moskvě, o pomoc, o záchranu socialismu a zkrátka ty procesy, které proběhly v roce 89, by proběhly už v roce 69. Plánované na březen, duben, první privatizační vlna, září 1969 a tak dále. Tyhle ty informace budou uveřejněny minimálně z ruských archivů v dohledné době.
zhruba několika let, já věřím, že budou a že dostanou čeští historici přístup k některým zásadním informacím, ale stejně tak doufám, že budou mít odvahu ty informace publikovat, protože pokud by je pouze si přečetli a nepublikovali je, bylo by to velmi špatné. Tak máme telefon, Jirko? Takže tam máme tady posluchače na telefonu, Pepa z Pardubic, můžete se zeptat. Pepa Pardubice, já bych měl jenom, mluvili jste o těch koncesionářských poplatcích o televizi. Já vám můžu říct, že obdobná situace možná horší je v rádiu, protože jsem se zhrozil, když jsem po delší době potřeboval jsem něco dělat v dílně, abych se tam nevěděl, jak jsem si pustil rádio. První, co tam bylo, tak o palestinském dítěti, který v utečeneckém táboře už třetí den hraje na kytaru, předtím ji nikdy nevidělo a v Evropě se na ní bude živit. Potom tam bylo o sudecký dívce, která trpěla ještě než normálně vůbec začala válka. Pak tam bylo Němci na Strahově, jak byli to. Pak tam byla matka s malýma dětma, kterou znásilnili, když jela přes Středozemní moře. A takovýhle pořady jsou v rádiu. Já jsem poslouchal rádio, tohle jsou pořady za jedno odpoledne, podotíkám. Jo? To je neuvěřitelný. A to jsem takhle normálně nějaký ty obyčejný rádio, nevím co, co jsem překroutil na tom, jo? A teď jsem chtěl k tomu, jak tam Vítek říkal, jak Rusové lžou, jak oni jsou prolohaní, všechny zprávy jsou dezinformace a v článek, který se hodí, tak se tady mele od rána do večera. Jo, já jsem si to poznamenal teda dřív, než Vítek tam něco podobného řekl. A měl bych ještě otázku. Mě by zajímalo, pan VK, kde jsou pozůstalí, kde jsou, nebo takhle, když je třeba, já nevím, nějaký masakr, nebo i při dopravní nehodě, tak jsou, že jo, mrtví lidi a jsou těžce zranění lidi, kteří pak postupně ještě umírají. A je mě divný, že při všech masakrách vždycky stanou, nebo masakrech je vždycky stanovíno, kolik lidí bylo mrtvých na místě, a potom ten počet je pořád stejný. A tam byly stovky a stovky těžce zraněných. A ty už se jako nezapočítávají, anebo tam žádný nebyli, a kde jsou pozůstalí od těch raněných lidí, nebo od těch mrtvých lidí. Jestli třeba pan VK by k tomuhle něco řekl. No. Jako to se týká jaké události ti mrtví? Všech událostí. Všech událostí, všech těchto těch teroristických činů, které jsou. Jasně, těch protože z Francie neslyším, že by třeba umřeli nějaký lidi, když tam bylo tolik těžce zraněných. A jde jenom o to, třeba umřeli, ale proč třeba, když už chtějí zdůrazňovat to, že tamhle třeba umřelo, já nevím, v Las Vegas třeba, nevím, 80 lidí, nebo já nevím kolik, proč třeba za 5 dní neřeknou, už jich umřelo 90, už jich umřelo 100, když tvrdí, že jich tam bylo třeba, já nevím, dalších třeba 100 těžce zraněných a dalších 100 třeba lehce zraněných, že jo, tak to nějaký procento té mortality musí být mezi těma těžce zraněnýma. A už se ty čísla nikdy nezvedají. To se mi zdá prostě strašně divný. No, děkujeme za dotazy. Každopádně ohledně toho Českého rozhlasu, s tím se ztotožňuju. Já Český rozhlas také poslouchám Radio Plus anebo Radio Žurnál a přesně takovýhle reportáže jsou tam na denním pořádku, takže je to přesně tak. No. VK, povídej. Poslední věc, než bude pan VK odpovídat, já bych se musel zastat pana prezidenta Zemana v tom, protože tady došlo k dezinformaci ze strany VK. Pan prezident Zeman řekl, že přijdete o české dobré jogurty a sýry a Putin dodal, když nám necháte pivo, tak možná si necháme i ty jogurty a sýry vaše. Ano, ano. Tak to bylo, ale já jsem to takhle nepovažuji za nutné to rozebírat, protože to bylo nepřístojné. Je to docela, protože jsem tam viděl i ten vtip od toho Putina, který teda na to zareagoval jako tím způsobem, jenom takhle, nechte nám český pivo. Tam jde o to, že toto se vůbec nesmí se o zvířatech mluvit v Rusku, nesmí se mluvit o rodině, nesmí se mluvit o vtipech a nesmí se mluvit o věcech, které se týkají náboženství. Jo, to jsou věci, které jsou v diplomacii zapovězené. Takže já chápu, že Miloš Zeman se vždycky snaží odlehčovat, protože je to český vlastenec. Ale bylo vidět, že Vladimír Putin je otrávený. Podívejte se na to video, je na Aeronetu, že je velice otrávený a o tom jogurtu, o tom pivu už tam hovoří skutečně s velmi pokřivenou tváří. Jo, že to už mu
to už bylo přes čáru, tak já to vycítím, protože vím, jaký jsou reakce, když se mluví s některými ruskými lidmi, myslím rodilými Rusy, když se mluví o některých věcech, tak oni prostě mají jiný cit, mají jiný pocit nebo jiné cítění pro to, co je to vtip a co je přístojné, to je přístojnost. Jo? No, zkusme ty oběti. Ale každopádně já mám dobrý pocit z toho, že tam byly uzavřeny dohody za 20 miliard, protože to pomůže Miloši Zemanovi k jeho znovu zvolení. To je to důležité, to já vidím jako to důležité, to ostatní nechme to být, nechme to plavat, stejně jak nechme plavat ten článek rok 68 je předčasný, ten vyšel na té stanici Zvězda, na tom serveru předčasně. To nemělo vyjít, protože na to ještě není společnost připravená, aby se dokázala. Česká společnost není schopná, prosím vás, se podívat do tváře v reflexi na rok 89. Do dneška si lidé myslí, nebo většinová česká veřejnost si myslí, že to byla spontánní akce jakýchsi studentů, pro Boha. Takže nemůžete po těch lidech chtít, aby se dokázali reflektovat a podívat se do zrcadla roku 68, co skutečně stálo za pučem proti prezidentu Novotnému, za jeho sledováním, za snahou ho odstavit od moci, takzvané staré komunistické křídlo, které doslova šlo o stranický puč. A jelikož odstavení lidé se nechtěli nechat od kormidla odstavit, tak kontaktovali Brežněva, vykreslili mu určitý obraz, že tady ten stát bude takto nastavený, bude v určitých intervalech, bude privatizován, budou vráceny církevní restituce, do roku 74 se stane Československo partnerským státem Severoatlantické aliance, musíte zasáhnout. Takže to byl boj, kdo z koho uvnitř komunistické strany. Já vždycky říkám, lidé si vykreslují rok 68 jako něco fantastického. Pro Boha, probuďte se. To byl boj mezi aparátčíky o převzetí moci v České republice, v Československu. Boj mezi komunistickými aparátčíky. Jedni aparátčíci nechali na sobě model toho ortodoxního komunistického modelu stalinismu, nebo stalinistického modelu, to znamená budování socialismu proti západu, a druzí na sebe vzali lidskou tvář, ale se stejnými ideologickými komunistickými tezemi, které měly vést k privatizaci veřejného majetku. Takže prosím vás, já vím, že mnoho lidí na alternativě to ví tohleto, ale pokud nás poslouchají, tak stejně tak, jako si snad lidé dneska nedělají iluze o gloriole roku 89, snad nejsou tak slepí, tak si už vůbec nemůžou dělat iluze v roku 68. To nebylo hnutí za svobodu, prosím vás. To byl mocenský boj uvnitř ústředního výboru KSČ tedy, bych byl přesný. Takže jenom takhle to určitým způsobem zaformátovat do určitého obrazu, protože lidé se to musí nějakým způsobem dozvědět, dozví se to v odpovídajícím čase, až na to budou připraveni. Zapomněli jsme na jednu věc. Vladimír Putin věnoval zemský dekret z roku, teď nevím kolik, 1622, originál tohoto dokumentu o státnosti nebo o zemském znovu ukotvení českých zemí, to je symbol. To je symbol, zde je vaše země a tu zemi vy si musíte definovat v rámci vlastních hranic. Tady, teď já vám svěřuji, Vladimír Putin tím dal gesto. Tady, pane prezidente, já vám svěřuji osud nad vaší vlastní zemí. Zde máte ustanovení svých zemských hranic a něco s tím dělejte. To je symbol. On to nemohl říct na rovinu, udělejte něco s Českou republikou. Ne, on mu dal symbol. Tady vám svěřuji osud vaší vlastní země, slovanského národa. To je symbol, toto propojení, které má napojení na ten song, na tu píseň, která vzbudila takové úplně pozdvižení, jak ve Spojených státech, tak i v Evropské unii, strýčku, tohleto
Ano, stričku Vovo. No, stričku Vovo, jsme s tebou. No, tak tam je to, tam prostě ta slova jsou přesně tak zakomponována, že Blízký východ naříká, že svět má, že světu došla trpělivost s hegemonem, americký prezident byl zbaven moci, že a co se stane s naší generací, děti tam zpívají, to jsou všechno slovanské národy. Do toho jede video, které je natočené na Mohyle nebo okolo Mohyly ve Volgogradu, ta socha Matka Vlast, čili to jsou všechno, to je programovací video, které ukotvuje naprosto zásadní symboly křesťanství, toho křesťanství, toho základního systému kruhu, prvního kruhu rodiny, druhého kruhu a především třetího kruhu národa. Jo, prostě systém ukotvení vůbec těch hlavních křesťanských hodnot. A Vladimír Putin předá prezidentovi slovanského národa dekret o územním znovu ukotvení národa. Sice historický dokument, ale je to symbol, je to předání do rukou, svěření do rukou. Tady máte, pane prezidente, osud svého národa. Zde vám ho předávám. Dívejte se na to, tak to byla znovu ukotvená státnost. Kdysi v historii, teď je úkolem, abyste tuto historii kopíroval do současnosti. Abyste se znovu zasadil o znovu ukotvení české státnosti, která bude odproštěna od neokonů, od amerického vlivu hegemona, bude odproštěna od Severoatlantické aliance a bude odproštěna od sebevražedného útěku a úprku pod velením amerických vojsk do vojenské konfrontace s matkou Rusy. Tohleto je vyslaný vzkaz. Takže to vidím jako naprosto jasný symbol to vidím a věřím, že Miloš Zeman ho pochopil naprosto jasně. Nehledě k tomu, že v podstatě v tom 89. A kdo angažoval ten pochod z Albertova na národní třív, tak to byla SSM, čili socialistický svaz mládeže. Ano, ano. Takže, jestli si někde myslí, že to bylo nějaké spontánní studentské hnutí, tak je na omyl v podstatě ten 68. Ano, je to přesně tak, protože rok 89 by nebyl bez komunistické strany Československa, bez jejího mládežnického křídla, socialistického svazu mládeže, které zorganizovalo tento pochod. To si zase nikdo neuvědomuje, nebo lidé se na to nepamatují. Lidé si myslí, že najednou studenti se rozhodli, pro boha, všichni vědí, to bylo organizováno SSM pod křídlem pana Mohority, tehdejšího šéfa SSM. Takže zase právě lidé zapomínají, protože už je to dlouho, nebo si vykreslili rok 68 jako něco, co je spontánního, ale puč, který nastal, výměna stráží, ten boj o moc uvnitř ústředního výboru, podzim 67, naprosto tragický, děsivý, a potom jaro 68. Ano, tam má nejlepší informace KGB, která odposlouchávala všechny politiky ústředního výboru. Mají tam všechno, úplně všechny záznamy, přepisy z jejich domů, z jejich vil v Holešovicích. Pan Indra Bilak, Kolder, Piller, odposlechy přesně nastavené těchto politiků tehdejších roku 68, jakým způsobem prostě kritizovali situaci v Dubčekově vládě, Smrkovský, další, všichni byli odposloucháváni, všechno zaznamenáno v ruských archivech a všechno je utajené. Z jakých důvodů? No, oni vidí moc dobře, protože by to zlikvidovalo některé, řekněme, úplné procesy, které zatím není třeba, nebo není bezpečné spustit. Pokud by byly uveřejněny úplně některé všechny informace, tak by lidé přestali věřit třeba v některé demokratické principy. A to už zase není třeba v zájmu Ruské federace, protože to by se ten proces zhroucení demokratických principů by se okopíroval ze slovanské země směrem na východ, zase do Ruska. A Rusko nemůže destabilizovat Českou republiku, protože ty procesy by se postupně překopírovaly zpátky do Ruska. Takže tím by Rusko destabilizovalo samo sebe. Jsou zpětnovazební procesy. Proto Američané rozvracejí
jenom slovanské národy a arabské národy. Nikdy nerozvracejí nebo nesnaží se anglofonní země, protože by si takzvaně káleli do vlastního hnízda, protože ty procesy by se skopírovaly zpátky. Jako se skopíroval Brexit do Spojených států do voleb amerického prezidenta. Vždycky, když máte jedny národy nebo jedno etnikum, tak i procesy, které vyvstanou v jedné zemi, kde je stejná kultura, tak se kopírují do dalších zemí. Stejně jako bezpečnostní prvky, procesy, odpor proti migraci, globalizace a tak dále a tak dále. Tohleto by bylo zase úplně na jiné téma. Nicméně Rusko si nemůže dovolit destabilizovat slovanské země, protože to jsou bezpečnostní spojenci Ruské federace. Já naprosto vidím, že všichni ti analytici všech těch evropských hodnot, že vůbec si neuvědomují, jaké jsou priority ruské zahraniční administrativy. To je maximální stabilizace slovanských zemí a přivedení těchto zemí k dialogu a zabránění konfrontaci a jejich hlubšímu propadnutí pod americkou neokoloniální moc. I když neokonzervativci by takhle asi nechtěli o sobě mluvit, ale ano, jsou to kolonialisty. Američané se snaží vytvářet mocenské kolonie. Takže já se na to dívám způsobem, že v rok 68 každopádně bude muset jednoho dne krásného vyplout na povrch, ale nestane se tak dřív, dokud lidé nedokážou pochopit a nedokážou reflektovat to, co se stalo o 20 let později v roce 89, protože ještě dneska lidé toho nejsou schopni. Bude to zpětnovazební proces, který půjde zpátky. Nejprve se lidé budou muset vyrovnat s rokem 89, když si uvědomí, co proběhlo, a teprve potom budou moci reflektovat rok 68, který zbourá daleko více skleněných zámků, bohužel. Tak, Jirko, máme další telefon? Je to divné, ale telefon nemám, ale mám tady dva e-maily. Jeden přišel před vlastně třetí částí. Jsou to takové dvě poznámky a ta druhá poznámka je taková polootázka, takže jestli můžu... No, tak zkusme tu druhou poznámku. OK. Dobrý den, jen bych chtěl doplnit, že Afrika má dost velké zásoby podzemní sladké vody, kterou chtěl Muammar Kaddáfi rozvést potrubím po Africe. Ale US Army a jiní to rozbombardovali. Dále pak můžou odsolovat mořskou vodu, jako například Dubaj, ale stojí to peníze a podle mě nemají na zavodnění Afriky zájem. A pak, že můžu ještě vrtat hluboké studny, takže... Uh-huh. Ano, o tom mluvil i Jirka Kobza z SPD, přesně tak, to je pravda. Bajka, máš k tomu něco? To je otázka priorita financí a především ekonomiky. Odsolování nebo proces osmózy. Odsolování mořské vody pomocí osmózy je velice náročný proces. Finančně a energeticky, elektricky náročný. Jsou k tomu potřeba elektrárny, ve velké míře mohutné elektrárny, které budou dodávat energii na odsolovací proces. Trvá to poměrně dlouho, není to vůbec nic rychlého, ta voda je velmi drahá, potom produkce jednoho hektolitru nebo jednoho metru krychlového vody je potom poměrně vysoká a ekonomicky se vyplatí jenom v bohatých zemích. Takže Afrika je země, která je zdrojová. Tam nemají lidé se mít dobře. Afrika je západními elitami určená jako zdrojový prostor, který se vyčerpá a nikdo o ty lidi se tam nezajímá. Tak, máme telefon. Tak, můžete do vysílání. Dobrý večer, zdravím pana VK a zdravím všechny. Dobrý večer. Vás. A pana Vítka taky, zdravím tady David, tu telefonu. A dobrý večer, Davide, povídejte. Dobrý večer. Tady to pana VK, vlastně už jsme u té Afriky, tak vyšla zpráva, že Irán pošle nějakou část flotily do Mexického zálivu. Tak jestli se k tomu může vyjádřit, protože já to beru čistě jako takovou propagandu, že budou dělat propagandu míru. Bo jako Irán tak jako tak propaguje jako cesta míru, takže jestli k tomu má nějaké info třeba zbližší nebo vidět více informací, děkuji a budu poslouchat. Naschledanou. Mějte se hezky, Davide, naschledanou, mějte se fajn. No, děkuji. No, Irán, že vysílá do Mexického zálivu, slyšel jsem dobře?
Ano, do mexického. Já se potom zeptám i na tu argentinskou ponorku, to je taky další věc. No. No, chápete, snaha, jakým se způsobem provokovat Spojené státy, tak Irán si to může dovolit, protože momentálně je pod ochranou globalistů. Američtí neokoni se sice budou vstekat, oni se vstekají velmi hodně, ale momentálně jsou blokovaní, oni nemůžou dělat vůbec nic. Stejně tak Evropská unie podporuje Irán, Teherán, protože globalistické nastavení, euroazijsky nastavené, takže zatím já to vidím jenom jako jakousi po dlouhé době takovou jakoby odvážnou provokaci Teheránu proti Spojeným státům, jak na to oni zareagují. No asi jim to nebude příjemné, spíš, ale nepřikládám k tomu nějaký velký, řekněme, já nevím, politický význam. Můžou tam poslat loď, Američané tam pošlou nějaké kontrolní plavidlo, budou tam mezi sebou, já nevím, se sledovat. A je to politika. Jinak VK, nemáš nějaké informace ohledně té argentinské ponorky, jestli zatím není něco více, protože tam došlo k tomu, že byla vyslaná americká průzkumná loď, plavidlo, která detekovala, že tam evidentně došlo k výbuchu. Ta ponorka argentinská vyslala těsně před výpadkem informace, že jim zkratovala baterie a potom už se vůbec neozvali. Myslíš, že to je nehoda, nebo zatím je něco víc? No, tohle je na to velmi, velmi brzo něčem říkat, protože když si vzpomeneme na nehodu ponorky, ruské ponorky Kursk. Ano. Jo, v roce 2000 v létě, nebo koncem léta, tak tam víme, že do dneška jsou tam takové různé konotace, kdy ruská generalita odmítá nějakým způsobem tu oficiální tezi, že tam došlo k výbuchu torpéd. Odmítají to a generálové v podstatě si stojí za tím, že ponorka byla zasažena americkým torpédem. Ale bez ohledu na to, jak dopadl Kursk, tak tady na tu ponorku argentinskou já se dívám, že samozřejmě to jsou všechno jenom spekulace, jo, v těch ponorkách. Také záleží na technickém stavu, se může nastat úplně cokoliv, jak ta ponorka je stará, jaká je tam posádka, může dojít jakékoliv nehodě úplně kdykoliv. A Argentina zase není tak bohatá země. Nevím, jak je ta ponorka stará, ale nová asi určitě nebyla. Předpokládám, jestli víš, Vítku, jak byla stará ta ponorka? Ne, vůbec. Já vím jenom, že tam bylo 44 námořníků posádky, ale... Nebylo tam nic specificky uvedeného. Možná jsem to spíš nehledal ty informace, asi třeba je uváděl, jo, to nevím. No jasně, no. Tady já nemám informace ani o tom. Zřejmě se jedná o diesel elektrickou ponorku, ne? Je to tak? Ano. Určitě atomovou se nejedná, no to ne. To by byl větší průšvih. No, to by byl jiný poplach z toho. A tady ty diesel elektriky, jejich stáří, no, 30, 40 let, 50 let možná, tam prostě může se nastat úplně cokoliv a já bych teď nerad prostě spekuloval, ale musíme si počkat, jestli ji najdou, protože Rusko nabídlo průzkumnou loď, že se vydá do pátrání po ponorce, ale jak říkám, u starých ponorek, jestliže byla opravdu stará, tak tam může dojít k jakékoliv poruše, která může mít naprosto katastrofální důsledky. Tak, máme další telefon. Takže máme další posluchače, můžete se zeptat sám, tedy vysílání. No, dobrý den. Dobrý večer. No, dobrý večer. Tady je Honza, rozhodněn. Já mám takový přání, jestli si zeptali pan VK otázku. Já jsem tam četl v diskuzi, je to pod tím článkem o těch ruských, jak tam sabotních zpěrů, myslíte. No a já jsem tam zjistil, jestli si to sám potom otevřel, ten příspěvek, a tak jsem tam zjistil tím šokující informace. Tam bylo napsáno v tom souboru, to byl vlastně soubor do čeho to byl, že vlastně tam byl prostě lobistická neziskovka působila na vládu a tam psali, že důchodci, to je šokující přímo, že důchodci, kteří zde neodpracují ani rok, to znamená azylanti a tak dále, budou mít zde průměrný důchod. Jo? Rozumíte mi?
občaní, čeští občaní si tady platí, třeba já nevím, protože já to nemají, tak si platí na důchod prostě minimální částku. No a takže budou mít v důchodu, až do důchodu, budou mít tím pádem minimální důchod. A tihle ty lidi, až tam přijdou, třeba nějaký migrant, bude mu 60 let, dostane průměrný důchod. To znamená, tam je v tom návrhu, že tý neziskovky je, že bude přesazen jako takzvaný invalida třetího stupně. Jo, to je takzvaný migrant, teda migrant, člověk z mládí, jo, invalida z mládí. Mhm, děkujeme za dotaz. Mějte se hezky. To by na to řekl teda pán, jo, VK na tohle. Mhm, mějte se tak hezky, nastranu. Tak je, tak je. No, Veka, povídej. Jo, halo, slyšíme se? Jo, já tě slyším. No, já jsem chvilku neslyšel, pár sekund. Jasně. Já bych na tady to chtěl říct, že tohle to jsou návrhy, které mají řešit prostě sociální bezpečnost, o které jsem hovořil už asi v první hodině. Sociální bezpečnost, to si můžete představit, je o tom, jaké základní podmínky pro život a přežití člověka je třeba nastavit, aby jejich nedostatek, který se kumuluje do počtu lidí ve stejné situaci, nevedl k revoluci jak povstání. To je sociální bezpečnost. A globalisté už dávno, už před mnoha lety, před 20, 30 lety už pochopili, že systém minimálně světa jako takového, ale západního světa především, který je založený stále ještě pořád v této chvíli na nekonečném růstu a vzrůstající spotřebě a hlavně zvyšování v podstatě jakoby spotřeby, tak co je třeba vlastně udělat k tomu, aby lidé, kteří se narodí, aby měli jednak práci, o které jsme hovořili v druhé hodině, to znamená, že práce bude stále méně a méně v rámci průmyslové revoluce, čtvrté průmyslové revoluce, se kterou přijde digitální ekonomika. Takže sociální bezpečnost musí být nějak nastavená a logicky musí být nastavená i pro migranty, pokud je daný stát přijme. Pokud je Česká republika přijme, tak se musí o ně nějak postarat. Protože jinak způsobí sociální nestabilitu, sociální bezpečnost nebude zajištěná a dojde ke stejným událostem jako ve Francii, kde hoří auta, kde jsou napadáni policisté. To je proces ode zdi ke zdi. Jo? Nepřijmete migranty, jak se říká, nepřijmete migranty, nedostanete dávky, budou sankce od Evropské unie. Když chcete sociální systém, chcete evropské dotace, musíte přijmout migranty. Chcete být v Evropě, musíte přijmout migranty. Nepřijmete, nebudete v Evropské unii. A když se podíváte, jak dopadly volby, všichni chtějí být v Evropské unii, kromě SPD. Takže tohleto je jakoby začarovaný kruh, který mohli vyřešit voliči, při volbách nevyřešili. Naopak ten stav zabetonovali. Takže proto se hledají cesty, jakým způsobem ty migranty, kteří jsou nevyhnutelní v současné chvíli, jak já se na to dívám, hleda by se stalo nějaký zázrak, ale bude muset být sociální systém nastavený i pro ty migranty, bohužel. Bohužel. Tak máme tu další telefon, Jirko. Ano, máme posluchačku. Paní posluchačko, jdete do vysílání, můžete se zeptat. Dobrý den, pozdravujem zo Slovenska. Dobrý den, zdravíme na Slovensko. Dobrý den. K tomu 58. roku povedať toľko, že teda nebola to dobrá udalosť, ale ešte som nikdy nepočula, aby sme si aj my ako Čechoslováci spýtovali svedomie, prečo sa to stalo. Pretože tam sa spravilo veľa chyb z našej strany. Hej. To proste bolo obdobie, kedy to, čo chceli urobiť, na to neboli vhodné podmienky, hej, i pre výzvy, proste predtým tie jednania všetky, my sme ich všetky ignorovali, proste sme si mysleli, že sme majstri sveta, je potrhnutý z reťaze, áno? A v podstate nikdy vlastne sme si nepriznali, že my sme týmto, že sme sa postupovali, zablokovali
demokratický proces nielen pre nás, ale pre aj iné národy v rámci toho tábora. Hej? To sme si nikdy nepriznali, že tam naši politici urobili obrovské chyby. To ja len toľko k tomu chcem povedať. No. Uh-huh. Ďakujeme. Ďakujeme za dotaz. Zdravíme na Slovensko. Ďakujeme. No, já s tím souhlasím, protože to nelze rozporovat. Rok 68 byl vnitrostranickým pučem, respektive bojem o moc mezi dvěma křídly uvnitř ústředního výboru KSČ. A ten boj dopadl takovým způsobem, jaký dopadl. Jedna z těch skupin nakonec zvítězila s podporou sovětských, východoněmeckých, polských vojáků, maďarských vojáků a bulharských vojáků. No a jako a výsledek z toho, no mohla stejně tak, mohla skončit nebo mohla zvítězit druhá strana. Kdyby tehdy proběhl ten plán, který byl zamítnut, to znamená na požádání, že by Dubčeková vláda požádala americké jednotky dislokované tady v Německu, že by přijeli na pomoc, jenže to by byla spuštěna třetí světová válka, protože Američané nechtěli vstoupit do frontového boje s ruskými tanky, s ruskými parašutisty na území Československa. To zkrátka bylo zamítnuto, nebylo to průchozí. A kdyby k tomu došlo, nebo například preventivně by Dubčeková vláda pozvala americká vojska do Československa, tak by k tomu třeba nedošlo té invazi a Československo by už v roce 68-69 zůstalo jakoby směrem na západě. Nicméně by to znamenalo, že procesy, které proběhly v Československu po roce 89, by proběhly už v roce 69 o 20 let dříve. Nic jiného, žádný jiný rozdíl by v tom nebyl. A situace, ve které jsme dnes, v jakési kocovině a v nastoupeném kordonu směrem na útok na Rusko pod americkým velením v NATO, bychom byli už o 20 let dříve. Je otázkou na to, jestli bychom byli za to rádi, nebo bychom byli ve stejné kocovině, jako jsme dneska. Já bych jenom doplnil, protože žádný telefon ještě nemáme, tak bych doplnil jednu z informací, že americká armáda zahájila 10. července už 1968. 10. července 1968 zahájila americká armáda přesun 22 tisíců vojáků k československé hranici v Bavorsku. To se jmenovalo cvičení Viking a mělo simulovat jaderný úder Varšavské smlouvy na Německou spolkovou republiku a odvetu amerických vojsk takzvaného prvního sledu. A pozoruhodná na tom je ta skutečnost, že sovětská strana nebyla o tom cvičení informovaná. To znamená, že ta operace probíhala v naprostém utajení a dodnes existují ty dokumenty, samozřejmě ty jsou utajené o tom cvičení Viking, americká armáda je odmítá odtajnit a z pohledu Moskvy tedy mohlo jít o přípravu na invazi amerických vojsk do Československa na pozvání Dubčekovy vlády, ale ona o tom nemusela vědět v podstatě, protože tak je zajímavé, že se na Šumavě už od června 1968, další zdroje informací, od června 68 se na Šumavě začaly odstraňovat protitankové bariéry a stříhat ploty na vybraných místech s dobrým přístupem pro kolovou nebo pásovou techniku, armádní vozidla. Takže se můžeme jenom domnívat, co doopravdy stálo za invazí vojsk Varšavské smlouvy do ČSSR tehdy. Ano, já, tohle to je známé, to jsou známá fakta. Rusko nebo ruské velení nebo tehdejší Brežněvova klika mohla mít zpravodajské informace o tom, že v Dubčekově vládě existuje zvací dopis pro americká vojska. Je to možné. Jelikož je to všechno utajené, tak víte, ten proces, který tehdy probíhal, tak probíhal za situace, kdy tehdejší tajná služba STB stála plně za Dubčekovým křídlem a pomohla odstranit z cesty takzvanou starou gardu. Celé kompletní křídlo prezidenta Novotného. K tomu byla potřeba někoho opravdu velmi mocného. Kompletně celá tajná služba stála tehdy na straně Dubčeka a díky tomu vzniklo jaro 68. To znamená, Dubček jakožto marioneta dostal
manévrovací prostor. Byl tehdy v roli Václava Havla. Proto si všimněte, že neokoni chtěli v roce 89-90 znovu marionetu nasadit znovu do protiakce nebo znovu do procesu řízení, ale už existovala jiná figura, Václav Havel. A všichni si určitě vzpomínáte, jakým způsobem byla vyřešena bezprizornost staré marionety. Smrt pana Dubčeka, podivná, na dálnici v Bavoráku. Ano, je tam do dneška památník, pomníček, velmi záhadná, podivná smrt. No nemůžete mít dva kohouty na jednom smetišti. Nemůžete. Pokud máte připravenou novou marionetu, tu starou musíte odstranit. Tohle to by bylo na jinou diskuzi v role Alexandra Dubčeka v roce 68, pozice nastavení, stejného nastavení, jako měl Václav Havel v roce 89, o 20 let později. V mnoha lidech toto vyvolává určité úžasné představy, jako co všechno mohlo by být, kdyby bylo před 20 lety, ale já jsem realista v tomto. Já nevěřím na náhodné spontánní revoluce, nevěřím na náhodná prozření tvrdé ortodoxní komunistické strany v tehdejší době, že by najednou z ničeho nic během několika týdnů na podzim 67, což potom vyesklovalo na jaře 68 v konečné procesy, že by najednou došli jakéhosi prozření z ničeho nic. A nikdo si jako nevšímá těch kontaktních cest těch tehdejších představitelů Dubčekova křídla do Jugoslávie na konzultace a schůzky s generálem Titem, který tehdy byl v bojovém rozporu nebo v ideologickém rozporu se Sovětským svazem, různé konzultační schůzky. Z nich jsou také odposlechy, také záznamy, co Dubčekovi politici se snažili dozvědět od generála Tita, jakým způsobem řídí Jugoslávii směrem k prozápadnímu a neutrálnímu postavení a co je třeba zajistit a tak dále. Moskva tohleto věděla, že se chystá přesunutí Československa do modelu tržního kapitalismu, podobně jako byl v podstatě generovaný tržní kapitalismus v socialistické Jugoslávii už tehdy na takzvaný čínský způsob. Mimochodem to, co vlastně začala realizovat Čína v 80. letech, tak je de facto model, který byl převzatý z Titovy Jugoslávie. Mimochodem taková zajímavost, protože to byl jeho model socialistického ukotvení založeného na kapitalismu. Ale to by bylo na jinou diskuzi, to nebudeme zdržovat. Jasně, protože máme telefon, máme paní posluchačku, Jirko. Ano, tady paní posluchačka už čeká delší, takže poslední telefonát, jdete do vysílání, můžete se zeptat? Halo? Ano, vítejte. Dobrý večer, pánové, tady Jana. Prosím vás pěkně, pan VK o tom určitě bude vědět, ale myslím si, že u nás není ještě povědomí rozšířené o nařízení z Evropské unie, které má platit 25. května 2018, už natvrdo. Teď jsme de facto v jakési přípravné fázi, ale nevím, jestli je to známé. Jedná se o jakési GDPR. A když jste mluvili tady právě o těch různých omezení, které se budou týkat vlastně žurnalistiky a podobně, tak toto je podobné nařízení, které se bude týkat vlastně všech. Nejen fyzických, nejen právnických, ale veškerých firem a v podstatě všech lidí. Jedná se o osobní údaje. Může mi k tomu pan VK a něco říci, nebo nemyslí, že by bylo dobré tohleto téma třeba víc rozvést nebo napsat článek. A jinak bych ještě chtěla říct
Ono je docela dost hezké říkat, že lidé nic nepochopili a nic nevědí, ale oni lidi mají těch informací tak strašně málo oproti těm zkreslujícím, že dost těžko se můžou vyznat jen tak rychle, takže to je snad jenom moje poznámka k tomu, že nejsme snad tak hloupí, ale těch informací je málo. Jinak děkuji moc za vaši práci a přeju hezký večer. Mějte se hezky, paní Jano, já jenom doplním, že přesně tak, když možná třeba se necháme lehce unést a tvrdíme, že lidé nic nepochopili nebo že nepochopili, není to reminiscence nebo poukaz na to, že by lidé měli být nějakým způsobem hloupí, ale právě tam je ten informační deficit, který je bohužel velmi markantní z pozice mainstreamových médií. VK, co by si řekl na to GM, jak to bylo, GRP? Paní Jano, jak to bylo, GRPM? No, Ne, moment, já to musím najít, protože už jsem to chtěla vypnout, takže týká se to podnikatelů a pro mě je to právě také nové, GDPR. Aha, GDPR, GDPR. Ano, přesně, teď jsem to chtěla říct, přesně to. Děkujeme moc. Děkuju taky, nashledanou. Nashledanou. No, nashledanou. Já bych jenom chtěl říct, že tohle to ne, že by nikdo nerozuměl, jenom bych ještě reagoval, ale to je generalizace. To je generalizace obecného konstatování ve smyslu ve vztahu k většinové veřejnosti. Jo, většinová veřejnost. Není to o tom, že by nikdo netušil, ale mnoho lidí, řekněme, v generalizované společnosti se nechce nechat vůbec ani nechat konfrontovat s některými fakty, protože opět určitá kognitivní disonance, neochota čelit nějaké vlastní minulosti, i historické minulosti, rok 89, cinkání klíči, velké naděje, Václav Havel, a po 28 letech vidíme, že chtějí zakazovat svobodu slova. Takže jenom tak to uzavřeno. No, GDPR, Gross Domestic, teď nevím, Vítku, ta zkratka. GDPR, GDPR a má to být od 25. května 2018. No, teď jestli je to to, co si já myslím, ale to je v podstatě jakoby to evropské společné danění, ne? Ne, to je malé zapumpování. Na GDP. No, nevím, GDP, ano, ono by to evokovalo, ale Jana se vyjadřovala v tom smyslu, že to má mít nějaké zaplompování ohledně právnických, fyzických osob ve vztahu k té informovanosti a možnosti prezentací nějakých informací, které by mohly ohrozit nějaké establishment nebo systém, režim, nevím co přesně, že to bylo v tomto kontextu podané, si myslím, že to má být právě ohledně těch informací, jak jsme se bavili. No, GDP je Gross Domestic Product, R je rate, to znamená výše hrubého domácího produktu, minimálně teda. Ale to určitě asi, to je asi schoda názvu nebo zkratek. Minimálně teda, teď momentálně nevím, protože tyhle zkratky se mi teď tady úplně pletou, ale já vím, že se chystá sjednocení daňových sazeb v rámci celé Evropské unie pro právnické osoby v jednotlivých odvětvích, ale to je na delší trasu. Nevím, tohleta zkratka, pokud má nějaký jiný význam, tak ať mi teda někdo pošle nějaký odkaz, ale já říkám, pokud je to proces, který je evropsky nastavený, tak jedině vystoupení z Evropské unie. Momentálně v poslanecké sněmovně je 10,6% hlasů v podobě SPD a to je všechno. Jinak všichni ostatní chtějí v Evropské unii mermo mocí zůstat. To znamená, že všechno, co bude představovat Evropská unie, bude kopírováno do České republiky se vším všudy. Migrace, společné daně, společná obrana, společná bezpečnost, všechno, společná kultura, společné finance, rozhodování o financích, tohle to je zkrátka Evropská unie. A
Já jenom říkám, že tohle to už je jakoby plakání nad rozlitým mlíkem, protože volby proběhly a všichni vidíme, jak ty volby dopadly. Já bych spíš tady hledal otázku nebo odpověď na otázku, jak je možné, že lidi v České republice tak hlasovali, jak hlasovali. Proč nehlasovali třeba podobně jako ve Velké Británii v rámci Brexitu. Ale to možná bychom tu odpověď znali. V České republice ještě není tak špatně a lidé ještě nerijí těmi ústy v zemi. Není tam tolik islámu, není tam tolik problémů a tolik sociálního pnutí, aby to dohnalo lidi k nějakému skutečně alternativnímu hlasování pro alternativu ve volbách. Hmm. Tak, my vám, vážení posluchači, moc děkujeme za vaše dotazy a budeme pomalu končit. Jirko? Ano, samozřejmě, jsem tu. Ano, tak my bychom se s vámi rozloučili, my vám děkujeme za váš poslech, byl opravdu ohromný na Facebooku, na YouTube, i na videu na SVTV, i v rádiu jako takovém, takže velmi vám děkujeme, budeme rádi, když nám příště budete volat, když nám budete poslouchat a samozřejmě i nás sdílet naše pořady, články v Aeronetu, pořady ze Svobodného vysílače, dalším vašim kamarádům, přátelům, známým, abychom se dostali do povědomí co nejširšího spektra českých obyvatel, protože ty časy zdá se, že pokud se nepostavíme všichni jako jeden muž, veškerá alternativní mediální scéna, tak nás čekají velmi kruté časy příští rok. VK, ještě máš poslední slovo, máš něco k tomu? Já bych jenom chtěl znovu ještě na závěr požádat všechny posluchače a taky čtenáře Aeronet.cz, aby sdíleli ten můj poslední článek o chystaném paragrafu, který chce BIS nasunout do novely trestního zákona. Je třeba, abyste tento článek šířili, abyste kontaktovali své poslance, abyste tuto mediální kauzu dostali do podvědomí na jednotlivých fórech, diskuzních fórech, nejenom na alternativě, ale i na mainstreamu, abyste dali vědět jednotlivým poslancům a politikům o tom, že je třeba se postavit za svobodu slova, odmítnout zcela jednoznačně tento paragraf. Vítku, já ti děkuji za dnešní moderování, děkuji celému studiu Svobodného vysílače CS. Budu se těšit opět příští pátek od 19 hodin v pravidelném čase opět naslyšenou s tebou i se všemi posluchači Svobodného vysílače a se všemi čtenáři Aeronetu.cz. Takže přeji vám krásnou dobrou noc. Také se připojuji s pozdravem, zdravím tě VK, zdravím i posluchače, zdravím tebe Jirko, všechny naše kolegy ze Svobodného vysílače a příští Black Friday jsme tu opět s vámi. Takže to bylo vše pro páteční hovory mezi Vítkem a panem VK, jinak bych chtěl podotknout, bylo velice hodně telefonátů, zvláště ke konci, když se chýlil pořad, prosím vás, začněte volat hned po tý devátý, poněvadž teď jsem byl nucen některé telefonáty nevzít, protože už bylo po 10. hodině. Takže to jenom pro příště i pro příští studia, který budou poskytovat tento pořad. Se studia Klatovy opět uslyšíte až za měsíc. To by bylo vše pro dnešek a nezapomeňte poslouchat hlavní stream Svobodného vysílače CS a do příště se mějte fajn. Tady ze studia Klatovy Jiří.